jak říkám, od dopamenu, mě stály, stálo p***o, když jsem dostal dárek. Normálně jsem jí postavil a těšil jsem se na ty dárky takhle. Ale jako když jsi věděl, že to je Lego. Ne, to bylo jedno, bylo to zabalený, tyhle papírové, obal vánoční, nahoře. Partnerem dnešní epizody je Surfshark VPN. Přátelé a milí diváci a posluchači, vánoční díl, dneska je jubileum, přesně před rokem 23.12., tedy den před Štědrým dnem, jsme vydali naší první epizodu. Já se cítím tak nostalgicky. Já se cítím starý. To utíká hrozně. Vypadáš trošku. Ne, vypadám furt dobře. Jak vidíte, sešli jsme se tady vánoční naladění a jsme tady v kompletní sestavě, což je super, protože první epizoda, kompletní sestava, po roce, na den přesně, je tady kompletní sestava. Po druhý. Že byste něco kvákli už, co, Hanzi? Dneska jsme to přenechali Kubovi. Shodli jsme se na začátku, že jsme takový vyčerpaní už po tom roce. Počkej, vole, já jsem Kubo. Fresh. A chtěl jsem to nechat trošku rozjet tady. Chtěl jsem říct, že Péťovi narostly dva chlupy na bradě, takže se holil, mám pořezal se. Přezaný, no. Kdyby vás zajímalo, co to má. Chtěl zabít, ale pak mě to přestalo bavit. A zjistil jsem, že bych měl potřezat. To nemůžu říkat na YouTube vlastně. Jinak tady bude sebe poškozování. Ale pěkně si začal vánoční speciál docela. Je to v pohodě. Sebevraždou jenom. Tam skočí jen takovýto upozornění. Jestli chcete, tady máš tu infolinku, tam ti skočí to telefonní číslo. Jako přišli jsme k Péťovi natáčet vánoční speciál na Alnebolik Horse, kam on odevřel, byl celý od krve. Jo, oni, co tě je, a já, co je, a tady mi kapalo, ty vole. I ate pussy, you know. But it was a Christmas pussy. Proto jsem... Jinak, samozřejmě, hodujte, máme tady občerstvení, že jo? Sapča napěpal asi 1999 druhů cukrový. Děkujeme za chlebíčky, cukrový... To bude mít ještě dost, ale chlebíčků. Chlebíčku Sapča tak... měla dobrý chlebíček. Sapča má dobrý cookies. Minule jsme měli. Já si dám chlebíček a někdo mluvte radši. Sapča má dobrý cookies. Kluci, já jsem tady ještě... Řídky, ne? Jestli bych vás mohl poprosit, Peťo, protože přesně jak ti všechno padá dolů. Já jsem to jsem neviděl, ale děkuju. Každý si můžete tady svůj vzít, kdybyste chtěli. Já radši to tady nechám je takhle kolovat. Kdo by chtěl bašit? Hele, 22. epizoda, 22 jsme jich zvládli letos. To je jaký, no 2022 a máme 22 epizod. Hej, tak to mě vůbec nedošlo. Můžeme to vydat 22.12.2022. My bychom to jako chtěli, ale Tomáš by nás zabil. Ne, on by zabil sebe. Ne, Peťo, dnešní náma. Natáčíme 23. den před Vánocema, chápeš? To se nestříhá, to rovnou jde hned ven. 22. To je live tohle lidi, jak máš tam komentáře. Uložit, upload a je to tam. Když by to tak bylo. 22 epizod, tak to jsme dvě ve skluzu, aby jsme dali dvě do měsíce. Co? 24 epizod. To jsi spočítal sám? No jasně. Jednoduchý. Počkej, to je docela dobrý. Mám to napsal taky? To nebyly jenom dvě epizody za ten rok. Já myslím, že víc jsme nedali. Hustý to. Fakt jsi nemyslel, že úspěch, víc jsme jako nedali. Jak je to možný? Tak jako v plný sestavě bych bylo málo. Víš, ještě že jsem vám to spočítal, abyste si to neuvědomili. Děkujem. Máme docházku, kdo dal kolik dílu? Viděl na Matfis totiž. Mám tady takový jedno téma. No každopádně já jsem rád, že jsme se sešli tady v nějakým relativním zdraví. Všichni jsme si už přetrpěli nějaký rýmičky. Já jsem teda asi byl poslední, Tomáš ještě taky furt jde. Jo, a je to teďka vlastně 11. den, co jsem nemocný a stejně to furt jako jedu. Ale já jsem měl asi korunu, přátelé, což je s podivem, že? Protože jsem ztratil čich a chuť, čich furt nemám teda. Tak nám nežer tady ty dobroty. A za chuť má? 11. den, chuť mám. Aha. Ale to jsem koupil hlavně vám, takže samozřejmě dejte si chlebíčky. Co a... Dobrý, děkujem. Hele to, on se o tom moc nemluví už o covidu, co ani. Jo, takže jako řádí to. O tom neslyším, nikde jsem neslyšel, by to někdo měl až teď na ty Vánoce. Jak to vůbec teď aktuálně jako vypadá, když máš covid, máš nějakou karanténu, nebo už ani nemáš karanténu, nic? Vůbec nejsou žádný opatření, nic, jo. To všechno padlo, že jo. Máš COVID, to vůbec neřeší, já jsem byl teď ve Vídni a já jsem zvykl, že to neřeší, jak jsem šel do tramvaje, nebo do metra, všichni měli roušky a já vůbec ne, já, co budu dělat. A teď by přišel, že bych dostal 50 euro pokutu, když nemám roušku tam, no, že tam to ještě hrotí v Rakousku. Ale a tak to... za mě jako docela dává smysl, proč se to neřeší, když se podíváš na tu křivku, že jo? Tak jako tady jsme měli ty vlny, co byly ty karantény a jako chápeš, nic se neděje, tak proč by to lidi řešili, že jo? Co to je tam ten pík, to je jaký období? Loňská zima asi bych řekl, ne?
No, tak to vypadá. To vypadá graf etera, vole. Janko nám ukazuje graf teďka tady vlastně korony. Takže to není jako, že by to nebylo, jenom nebylo in, ale ono objektivně jako není co řešit. Hmm. Teďka to zase bude řešit v Číně, protože tam najednou povolili opatření, co dřeli strašně přísně, že jo? Já myslím, že ukazuješ Bitcoin, ty. Vypadají podobně ty křivky. To jaké eterum, bohužel. No. Mňam, tenhle je super, ještě bych rád ochutil tamhle ten, omlouvám se. Jasný, dej si, od toho tady je, Peťo, jsou Vánoce. Já nechci se tady nažírat dvě hodiny, ale všichni víme, jak je špatný se spát prostě na Vánoce, že jo, tak je dobrý si dát i den předem. Jako to zlo trošku rozmělnit, že jo, do víc dní. Rozběhnout ten metabolismus a pak nepřiberem, že? Tady vzala. Ty jsi mi dala ten, jak jsi mi mohla dát od tam ty, kteří tady. Já nevím. Chtěl ochutnat ten druhý. Tím salátem, ať jsem zdravý. Když jsme u těch roušek a respirátorů vlastně, tak jsem si říkal, že teďka asi ty vado, jako by to dávalo smysl to nosit. Když teďka to lítá, jak svině. Mám tolik lidí, co jsou teďka ochořelí. A třeba Tomáš Pilar, vlastně to je zajímavý, že ten do dneška neví, co měl, protože vlastně mu to nedokázali zjistit ani a říct. A furt asi. Ještě jeden sabink. 4 týdny vlastně. Děkujem. Se to drží furt, jo. On měl koktejl. Děti jsou nemocní všichni. Můj brácha je teďka nemocný, všichni ty vado, je to. A je to vlastně, hlavně to postihuje ty děti teďka, že jo, slyšel. No každopádně, jak se máte, začneme Kubou? Začneme mnou, já budu mluvit výjimečně. Tak jo, ale 3 věty aspoň. Ne, já jsem dobrý, nebo mě zase naopak stresují Vánoce, protože nemám ještě jeden dárek. A jsou za 5 dní. Tak dobrý, ne, nejsem na tom tak špatně. Ani jeden. Nevím, co budu dělat, no. Takže mě to stresuje. Ale tu koupíš něco, ne? To už vlastně asi nedojde. To už nedojde možná. Mně přišel teď dárek pro tebe, no. A nejsem doma. Jsi PPLko, vole, buďte tenhle týden doma, prosím vás, od rána do večera. My se někdy stavíme. A ty to ne, nemůžu být doma. Každopádně, chtěli bychom vám teda na úvod říct nějaký novinky, pak projdeme ty Vánoce, budeme se dneska bavit o Vánocích, kdo jak co slaví, co jak dojíme a tak dále, k tomu se dostaneme. Děkujeme vám za odběry, děkujeme členům, děkujeme vám i lidem, vlastně, co se na Hero Hero sledujete bonusový obsah. Já bych vám jenom chtěl říct, jak to bude probíhat od nového roku vlastně ten podcast. Od nového roku budeme natáčet epizody, první vyjde až někdy koncem ledna a budeme to dělat tak, že vlastně vy, naši členové a lidi, co si předplácí na Hero Hero, budou dostávat ten obsah o týden dříve, takže budete ty epizody moct sledovat s předstihem, bez reklam prostě pro členy. Byl tam jenom bonusový obsah do teďka, ale budete tam mít i ty celý epizody. Takže vlastně tady veřejně pro vás všechny se to vlastně jenom o týden opozdí a vy vlastně, kdo sledujete jenom tak, tak vlastně o nic nepřijdete. Vy si ani neuvědomíte, že to už ty lidi měli o týden dřív, ale vy členové to takhle máte benefitovaný. Teď to budete takže vědět jenom, protože vám to řekl Pavlis, jak byste o tom vůbec nevěděl. Tak, takže děkujeme moc. Je vidět, že o bonusový obsah máte zájem, protože když jsme točili epizodu o dopingu, tak hodně lidí přibylo na ten bonusový obsah a jste tam stále. A já samozřejmě bych rád chtěl ty peníze od vás investovat zase do toho podcastu, takže už dneska jsme nakoupili nějakou novou techniku. A budeme kupovat ještě jednu třetí novou kameru a hlavně ty peníze se budou dělit mezi všechny členy od vás členů, vlastně co máte členství, takže všichni budou mít prostě na benzín a tak dále, takže nikoho to nebude nic stát výjima času. Já takže to je skvělý. Nejvíc na benzín. A tak víš co, je to tvoje jediná výhoda, že jsi jakoby tady. Tak víš co, tady by ses náhodou odstěhoval, nikdy nevíš, Peťo. Pak se nestane. Pak se ti bude benál hodit, že? Jestli ten barák nespadne, i když tak vypadal pár let zpátky, tak no, takže abys nebydlel v Brně za chvíli. No, já si taky říkám. Tam no. Ne, tam nebude bydlet nikdo už. Proč tam máš ten talířek? To nedává smysl, ne? Nedává, sorry. On si to jenom odkládá na stůl, to bez toho. Takže my vám moc krát děkujeme, podcast se stává tím moc víc nezávislej a my vám prostě děkujeme a budeme pokračovat. Samozřejmě vážíme si té podpory prostě a i kdyby to nebylo, tak ten podcast by točil dál a je to příjemný bonus od vás, takže vám děkujeme. Mohli byste někdo taky poděkovat? Děkujeme. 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 I když zrovna děkujeme moc. Paradoxně je, že ceny benzínu jsou levnější, než byly před válkou. Všimli jste si toho? Dneska, kdy to bylo? Včera jsem vlastně pár dní zpátky jsem tankoval za 39. Stoktan. Tak Hanzi, já včera za 36,90. 35 luzři. A ty máš 95 normálně, jo. My 100 oktan. Za 36,90 je tady. Okay. Takže vlastně je to hustý. A 95 natural, Janko, 33,90 na benzíně. To kde? Tady normálně. Prostě, když dej mi adresu, tam půjdu po podcastu. Já si nedělám nevyplatí frandu. To, projedeš, že jo? To ušetříš tu slevu. A ten pocit na duši, víš, že každopádně vidíte to na konci roku takovýho pozitivna. Benzín je levnější. I když vlastně elektřina a plyn je dražší, že? Ježišmara, až mi přijde elektřina, ty vole, zase vyúčtování, tak. A tak zrovna my nejsme takový, jako,
bych řekl chudáci, že tě to zrujnuje, víš co. Já si no pozor, jako. Mě to, mě tohle řeší, ty vole. A bolí to. Budeš se omezi vanu. Nevětím. Tak nejsi mě to taky není úplně jedno. Teď zase nekoupu. Ne, ty vole, ale jakože... Budeš muset někdy vypínat počítač. Já mám 6,5 měsíčně za elektřinu. Zálohy. No, no taky topím elektřinou. Mamina mají na barák 15, no skoro. Zálohy? Ty jo, Justino. Na elektřinu. A plus... Topení. Topení. Jak mají velký prostě barák. Prostě energie, no. Oh, 1, 2, 3, 4, 5 plus 1. Vlastně jakoby... Dřív, když jsi stavila barák, ne asi, tak vlastně si musela počítat hlavně s hypotékou a zbytek už nějak jako dáš. Ale no, teďka vlastně udržet tu nemovitost, abys mohla víc, tak vlastně ti bude stát možná víc než vlastně třeba ta hypotéka, že jo? To ne, ale hypotéku, no, ale bude to jako hodně, bude to furt jako strašně drahý, no. Ty vado, že vlastně máš jako by dvě hypotéky, budeš mít takový v podstatě. No, jo, skoro jo, no. Je to masakr. Ale já bych chtěl být dneska pozitivní, takže přátelé, kdo byste chtěli, máme tady i šampaňské, samozřejmě nealko. Kdo byste chtěli nalít? A něco tvrdšího nemáš? Alko? Ano. Jaký má důvod to pít teda? Tak to vytáhni. Já mám něco tvrdšího. Máme. Teď to nevytahuj. Já myslím pití mi prasata. Nebo taky ne. Hele, mám tady zvyše. Skleničku. Ukaže se to. Odeš to, Hanzi, děkuju. Já se hostnu toho. Hostni se toho. Hanzovou lepku. A... Je ta podoba tam je? Velikost taky odpovídá. A to si koupil v Brně, ne? Je to. Tam takové věci neprodávají, tam je jenom tuzemák. A je to tvrdý, jak Hans, jo? Záleží na kterých místech. Říkal, že máš to tvrdší, jo? Je to tvrdší, jak Hans. A dneska je to vlastně rok přesně, co jsme začali s tím o tom... Hele, jak na to vzpomínáte, na ten rok přesně vlastně? Když jsme točili tu první epizodu, pamatujete ale, si to? Počkej, nedávno jsem si vzpomněl vlastně na to video, kdy jsme točili s Jánkem v Brně, vole, když jsme řezali motorochu, ten stůl a tady to, že jo? A to jsem, jak už je to dlouho. Mně to přijde úplně jiná doba, jiný vesmír. Už je to tři roky. A to už je tři roky, kam? Je to tři roky, chápu. A to bylo skvělé období za mě. To byla prdel, strašně. To bylo vynikající, celý hrozně, to období bylo výborný. Hrozně crazy videa v té době mi přijde. To bylo vlastně... To bylo Jankovo začátky na YouTube. Vem si i... A mě to strašně bavily ty koncepty, to bylo fakt dobrý. Ne, tak to bylo fakt. Ale furt zábavný koncept. Hele, vem si, jak na mě vyskočilo i video, když jsme dělali unboxing. Jak nás, vole, Vietnamec stáhnul na gauči, vole, kamo. Který byl ze dřeva a furt se brousil o tu podlahu. On začal hořet, jo. Začal hořet pak, ty vole, a to už byla panika, jak svině, já jsem... To bylo zajímavý, no. Já bych dal zase nějaký crashový takovýhle období. Fast and Furious, skoro. V pohodě, vymyslete to, je to. Koncepty máme furt zábavný. Jenom tohle to prostě chápeš, to, že hrajete vánoční postavy a rozřežete, rozmlátíte celý Vánoce, se dá udělat jenom jednou, podle mě. Ne, že to bylo takový fakt psycho, když tam měl ten dobrý, jak svině. Když vymyslím nápad. A jak to nešlo, jak to trvalo 30 vteřin. Má nejtupější pila, ty vole, jo, všech dob. Že Janko jim mlátil tu pilu toho stůl, aby se rozlo, to byla sranda, no. Sami podejmyslím. No hele, mně to přijde úplně, že to je někde strašně dávno. Rok, když jsme to před rokem natáčeli, no. Mně to přijde, že to je hrozně dávno. Ne, to jsou tři roky. Tohle to bylo tři roky, ale rok, co jsme točili první epizodu vlastně. A já bych to... To jsou tři roky, mně přijde, že to je, není tak dlouho. No mě to přijde, jeden čas utíká ještě pomalej. Jako, já mám pocit, že to je strašně dávno. Jinak ještě přátelé, dneska to nebude na konkrétní téma. Jakože bavíme se o Vánocích, mám tady vybraný nějaký věci, ale budeme se bavit tak jako fakt čistě nostalgicky o tom roce. Takže kdo byste tady čekali dneska nějaký obří moudra nebo něco takového, tak třeba něco epizod, přijde. Těch epizod o plastikách, o dopingu a takovéhle věci jsme si odbyli, takže dneska to máme takový sváteční díl, protože si užijeme trošku takovou besídku vlastně. Takže můžete si užít s náma. Budeme zpívat. A jinak najdete nás i na Spotify, takže děkujeme moc. A já bych vám, hele, já mám tady pro vás nějaký dárečky, rád bych vám je dal, ať to mám za sebou, protože jsem z toho nervózní. Jo, tak to je super. Ale jsou tady čtyři, no oni chtějí to. Kuba říkal, že je ve stresu z dárku. Já jenom předám dál. Hele, jsi víc ve stresu, že dostáváš dárky, nebo že někomu máš dát? Že mám někomu dát a nevím co. Jo. Tak, přesně, tak to je dobrý, že nebudeš ve stresu, teď něco dostaneš. No. Kolika lidem budeš dávat dárky? Tak ti dole. Sobě. Jako s rodičům, bráchovi. Jenom rodině. No rodině, no. Přítelky nimi. Jsou to pořádný matci. Hlavně jsou to pořádně zabalený dárky, přátelé, takže teď už je pozdě, no. Máme jenom čtyři? Já nevěděl, Kuba si nedává? Já jsem za jenom čtyři. Ne, počkej, proč jsi to ale Kuba by si stejně nedal, víť asi. Tak jo. Nechceš? Tak, dietku? Tak na nás a na fantastický na podcast. Na další rok? Veselé Vánoce. Rok a... Veselé Vánoce. Veselé Vánoce. Veselé Vánoce, Pavlis. A šťastný nový rok. Peťo, na srsi. Tyjo. Prý, tyjo. Po 10 cm nahnul a byl u Janka, víš? Jo. Janko, na zdravíčko. Zdraví.
Ten vole. Mox opičí hlavy. Kubo, hoď tam koledu, pojď. A teď nemyslím Robina Zuta. Ty vole, nemám koledu. Co to je Česká Kalifornie? Nesem Česká Florida. Nový. Boostery, nespinkejte. Ano. Ty vole, dobrý. Sapčo, tady něco máš? Yeah. Já vám to nejdřív rozdám. Pak to rozbalíš. Tam... Nejhezčí balení. Pomáhala mi Alenka. To je vidět. Tam je ta ženská ruka, jo, tak to je ale, chlapi nebolí dárky. Hlavně ty dárky. Krásný GG papír. Ty dárky se balily až půl druhý ráno a já bych to nezvládl takhle pozdě. Já bych to nezvládl zabalit, Tani, jo? Já balím ale, zásadně. V ale na našem e-shopu vám to věci, takhle krásně zabalej, i když dneska už vám nezabalej, víte co, protože je pozdě. Děkuji, já si to nezasloužím ani, ale děkuji. Hele, všichni si zasloužíte. A teď to bouchne někomu. Protože, Peťo, i zlobiví děti dostávají dárky, ale chápeš, ten obsah je tomu jako přizpůsobený, tomu, jak byli hodní. Ježišmarja, co v tom bude? Já to je vlastně feedback na poslední rok tohleto, chápeme to správně. Tak. Takže to máš vlastně se zaměstnancama na konci roku. Proto jsem, toho, proto jsem z toho nervózní, víš co, teď mi dáte žení. Já to otevřu tam nasráno, prostě. Ale... Ty dostanem ty odměny. Jsi blízko pravdy, popravdě. Včera si Peťa dělal prdel z toho, že by ti do toho nasral. A já říkám, že může, teďka. Že může, víš co, a ty jsi to doma řek. Ne, není to rád, ty vole. Tome, i ty tady máš, prosím, pojď si taky převzít dáreček. Děkuji. Děkujem. Ježíšku. Pavlísku. A ještě. Ještě nejde si panější z Růda. Děkuji, Ježíšku. Koníček. Rozdali jsme dárky, jestli chcete, můžete si to samozřejmě rozbalovat. Já skočilo, že Gigi má reálnou hodnotu, já jsem čekal, že bude fakt nějaký hovno. Já bych vás chtěl poprosit, jestli to, co máte uvnitř těch krabic, byste si jakoby mohli nechat pro sebe. Vy to můžete vidět, ale neukazujte to do jeter. Pořádný nakopáčku, bo. Ale mě včera došel Enjoy. Já jsem na tohle měla zrovna dotaz včera na e-mailu, na tohle. Hele, Kubovi došel Enjoy, já vím, že by si od Hanze králičí krev nedostal, tak chápeš. Je dobrý. Je to dobrý. Je to fakt dobrý. Je to lepší, než dostat na stráno. Je to výrazně lepší. Jeho krabicu. Pokud chcete vědět, co máme v těch dárečkách, tak druhýho první. Počkejte si na druhýho první a uvidíte moc dobře. Tady nemám zapadlý někde, ty vole. To je pravda. Děkujeme. Takže druhýho první na ggboosty.com budete mít všichni takový dáreček, který trval rok. Já přestanu na nový rok přestám kouřit. Pokud... To není jenom o tom. Dostal jsem třínožku. Janko tam měl peníze, protože jsme dělali spolupráci. Takže Janko měl jako nejdražší balení vlastně GG Boosteru všech dob. Doufám, že nikdo nerozbalil takovouhle krabici jinou. Teďka, kdybych já to otevřel prázdný a nějaký fanda, yes! Tak má hezký Vánoce. A takže druhý první překvapení. A to je asi všechno k dnešnímu... Peníze tam nebudete mít? To je asi všechno k dnešnímu úvodu. Myslím, takže vánoční díl právě startuje. A děkujeme, že jste tu s námi. Tak, jak zhodnotíte? Jste překvapený, co jste tam našli? Já ne. Já jo. Tak, taky ne, jsi tým v týmu jako jo, takže... No. Ale viděla jsem to poprvé, takže je to hezké. Jo, vlastně já to viděl včera poprvé. To je horký, to přišlo včera. To je úplně total novinka, to jsme nestihli navstřebat ani. I Peťa to viděl jako poprvé. Teďka, víš co myslím, to co jsi měl v krabičce. Ale přišlo už aspoň celá ta fuka nebo jenom vzorky? Ne, to je už, včera to přišlo právě, takže... A je to nejlepší, co mohlo přijít na Vánoce takhle nám. Tak a vy druhýho první. Já jsem se tak těšil na Vánoce společný. Já bych chtěl poděkovat za ty dárky, ty bylo to fakt jako... Já bych jako... chtěl poděkovat za ty dárky taky. Mě štve jenom, že jsi nemohl na to video taky na tu kuchu. Takže příští rok nebudu nemocnej, prosím. No protože jsem ti nesl cukrový, ty vole, kámo, přes les. Příští rok jeď autem. Mě honil divočák. Já jsem jel, ale byla kalamita a musel jsem zaparkovat u krajnice. Víc jsem to říkal. Divočák. Mě honil divočák v lese, protože jsem mu nesl cukrový, protože jsem se nemohl dostat autem sem. Ještě, že tě vole honil divočák a ne ten doktor z té lidské stonožky, ty vole. Víš co je, Peťo, když to takhle řekneš, oni vůbec nechápou, jako, že to je humor a fakt si to budou myslet. A oni se to taky myslí, Janko. Tak ty jsi takový prdele, že by mě to Janko, vůbec nepřekvapilo. Peťa dělal vánoční vaření, ale já byl nemocný, jak jsem nechtěl přijet. Že jo. Takže jsem jako udělal, že on, já jsem měl dovíst cukrový džíčka. Takže jsme udělali jako scénku, že jdu v lese prostě, protože jsem nemohl dojet, že kalamita.
takže to nesu. A když jako divočák začne mě honit, takže já tam spadnu, válím se tam úplně, utíkám prostě, jako chápeš. A ti chápu, na těch vesnicích jsou fakt divočáci. Yes. Já jsem jednou šel autem a šlo... Sirény? Tady to, vole, to ne, to ne. Počkej, Janko, ty točíme podcast, hej. Hej, co je? To není jsou hasiči. Kamo, kam jdou do piči, pojďte se, vraťte se. Točíme vánoční. Přátelé, sponzorem dnešního videa je Surfshark VPN, o kterém jsme se v jednom z našich předchozích dílů bavili. Takže moc dobře víte, že VPN je tu kvůli vaší kyberbezpečnosti. S tím, že pokud se připojíte na VPN na jakoukoliv jinou lokalitu, tak nikdo, ani váš provider, nezjistí vlastně, kde brouzdáte, co kde zadáváte a vyplňujete nebo stahujete. Nedej bože, že byste byli na veřejný VPN. A další super feature, kterou využívám primárně já, je to, že se můžete připojit na content, který není dostupný normálně pro českou scénu. Takže na Netflixu můžete mít víc pořadů, můžu si konečně pouštět Kolomba na internetu, je to super. No a jakož jsou tu ty Vánoce, přátelé, tak pro vás máme speciální 85% slevu plus 3 měsíce zdarma, pokud při objednávce zadáte slevový kód fantastický. A nebo se stačí podívat do popisku videa a kliknout na odkaz, který vás tam přesměruje, což je taky fantastický. Jinak co si ještě zmínit, s tímhletím předplatným Surfsharku ho můžete využívat na neomezeném počtu zařízení, takže můžete ho dát babice, dědovi, tátovi, mamince, psovi, je to úplně jedno. A je to extrémně jednoduchý, stačí si vybrat, kam se chcete připojit, kliknout Quick Connect a jste tam. Což je docela ironický, protože jak můžete vidět, jsem tady sám, protože ostatní sice měli Surfshark, mysleli si, že ho využívají, ale trošku zapomněli kliknout na ten Connect. Takže před chvílí jsem teda zásahovka, všechny se odvedla, Hanze, Sapču, Kubu, protože nakupovali prostě věci, které neměli nakupovat. Proč si odvedli Janka, to vám ani nemůžu říct, tak kde brouzdal, prostě nemůžu to říct, prostě nemůžu. A Pavlis ten čel s nima, protože jeden z těch čtyř neumí číst ani psát, takže mu tam šel pomoct. A já si teď jdu pustit nějakou epizodu Kolomba. Jdete s námi, pane. Co já? Ale já používám Surfshark. To je sice hezký, ale jedna z těch korp mluvila. Jaká? Ta nejmína kurbena. Hans by mě nenaprášil. Vole, to byl zas výslech. Jau. No tak vám děkuju, ty vole. Kdybyste si uměli klikat na mobil. Kdybyste použili Surfshark, tak se tohle nedělo. Oni jste minule byli chytrý. S váma dvoumou se nebavím. Já se s tebou nebavím, ty jsi mě naprášil, vole. Na ty zakázané skupiny. Já jsem se dělal na Kolomba jenom. Ale na to nejhorší mi stejně nepřišli. Ne. Já jsem rád, že nenašli nic. To má na VHSkách totiž ještě. Každopádně odkaz na Surfshark v popisku, my moc děkujeme. A Janko, ty se prosím trošku kroť. Víš, že to musíš mít non-stop zaplý. Já to máš to říkám, mít na všech, máš u toho nejhoršího všech... jsem to zaplý měl, to je v pohodě. A hlavně máš to mít na všech zařízení, když je to neomezený. To ujelo, prostě. Kámo, to soudní řízení vyjde dráž, než to letenka do Kambodži, ty vole, tak já to radši koupím. Ale... No, neříkej, co tam dělá. Každopádně, jak se máte teda? Co vás ještě teďka takhle... Mě to vyhládlo trošku ten tabasa, může dostat tak vše chleba. Tak všichni žádný nemoce? Dejme tomu. Co chceš, Peťo? Chlebíček. Tak ti z Rudy podaj. Co chceš? Chlebíček. Jo, mě vyhládlo v té base. Jak se máš, Hanzi? Ty máš po závodech crossfitových. Počkej, Kuba začal. On už mluvil, ne? Že byl v pohodě, že byl ve stresu z dárku. Prostě to je všechno. Jo, to je všechno. Ty jste ho úplně přerušili. To nebylo všechno podle mě. Ale mě to tak serex, který říká, že každý ho přerušuje a mu dáme prostě minutu, tak mluv něco. Řekneš tři věty a skončíš něco. Jsem nervózní z Vánoc. To je to, jak se má. Hej, tak si mluvil v Hypecastu, ty vole, a v tom. Ženská, on neumí dvě věci najednou. Koukej mluvit. A špatně, tak nemůže umět. Mě lidi řeknou, že lidi přerušuje, když on už skončil. Tam už nic není, tam to řekl. Jo, prostě teď tu budem, dokud Kuba nám nedá 10 vět aspoň a nikdo nic neřekne. To je nějaký podcast historie. Někdo psal vlastně. Jo, no. A jakže já už nevím, jaký to byl epizody, protože no, to už taky je dlouho ten Real Talk, když si vydal, to je to 2 měsíce, ne? Mm-hmm. Někdo psal, že vlastně v Real Talku jsi ukecanej a upřímnej, ale na podcastu nemluvíš, víš co? Ale protože takže ty to změníš. Jeden na jednoho, to je prostě 5 lidí, že jo? Máme si vlíz pod stůl. Chceš být jenom jedno? To mi neříkej, to by se mi líbilo. Sapča může. Budem hrát kamenou tvář, tak tam taky nesmí mluvit. Nesmí dělat, že jo, to zůstává. Kamenou tvář. Jo, zahrajem, Sapčo. No. Jsi mezi přáteli, tam jsi byl s moderátorkou. Ne, Peťo, ty dolů. Já začnu, ale ty jdeš druhá. Takový roky se známe a ty jsi upřímnej v Real Talku, proto vám se to jmenuje Real Talk.
to neznamená, že fantastický podcast může být fake to. Ale to by mohlo být zajímavý, my si oba vlezem dolů a oni budou hádat, kdo... A teďka nevíš, jestli si to máš užívat nebo ne. Oni budou hádat, kdo to dělá. Jenom to je to docela dobrý, ale co když je to pět? Nevím, proč se s ním, já nechci moc jít pod stůl a dělat vám dobře, ale... Ty nechceš moc jít pod stůl, prej. Sapče, to by bylo dobrý, vlezeme si tam oba. To by byla tak dobrá reality show, kámo, jak 10 chlapů takhle sedí u stolu a dole je ženská s klukem. Ale jim si uhádnou do toho. Ale na to, jaký bláznoviny udělali youtubeři, tak není žádný youtuber v Česku, co by tohle udělal, že jo? To je známá hra jako 20 let a nikdo to neudělal doopravdy. Tak. Ne, kdo to udělal? Jakože to je známá hra, že tam je chlap ženský. Ježišmarja, ještě na základce se o tom mluvilo. To dělali na základce. To dělali. Já to fakt znám třeba 10 let. Takže už je youtuber, co to udělal s Jankovič. Já to fakt znám celý život. Tak existovala Flaška a Kamenotvář už znám taky dost dlouho. Jako. No právě. Ale každopádně on nikdo to neudělal. Youtuber, když to dělal. Tak... Ale jako Kamenotvář jsem nehrál nikdy. Jenom to znám strašně. Já to taky jenom znám. Nevím, jestli to prošlo na YouTube. Jako jsem se neznal s Péťou ještě. Kubo, ty máš každou epizodu Kamenou tvář, že ty čekáš na tuhle hru? Já ho třeba vůbec neznal tohle. Ty jsi to znal. Ale tak už vyle. Jakože my, jako, my jsme stejná věková skupina M2. Asi ne. Jestli to není pro boomry nebo já nevím. Ne, asi to neznám. A to byla fakt tvoje epizoda. Pro boomry. Ta holka by tě blafala celou dobu a nevíc byl úplně stejný každý podcast prostě. To je jasný. Tak jako on je ze Salaše a ten je někde z vesnice, takže... Ze Salaše. Co? No, vidíte to, ty vole, Pítr je jeho bratranec ze Salaše, však řekni. Já takhle. Jo. Tak tam jedou s bratancem a ty kamenný tváře, víš co? Každopádně já vím, kdo by vyhrál z vás dvou ze Sapčou. Viděl jsem, jak si ten chlebíček nasál jak červí díra, takže vím asi, kdo by, že by to poznali asi. Ty vole, jo, no, Sapčo. No, já bych ho nepodceňoval teda. Tácek nemáš zase. Ale pojďme zpátky k podcastu jenom. Přátelé, poslouchali jste díl o plastikách? Já ne. Ne? Já jsem to nestihl ještě. Mě zaujala jedna věc. Bylo to hrozně dobrý, Sapčo. Doufám, že jsi to užila, že nechali. Jo. Bylo to fakt skvělý, když jsem to vlastně nahrával, tak se mi to líbilo, co jste vlastně všechno říkali a podle mě, tyve, kde chceš přijít takovýmhle informacím, co vy jste řekli? Z vlastního pohledu a zkušeností, víš co? Byli jste upřímní, vlastně mě se to fakt líbilo a přišlo mi to, že to bylo hodnotou hodně podobný jako ten doping. Ten doping je hodně probíraný téma. Ale víš, nekontroverznější, to bylo, takže je sledovanější. Tak víc to samozřejmě ovlivňuje ty lidi. Má to větší negativní dopad na společnost, to říká? Doping určitě, no. Takže to chci říct v tomhle smyslu, ale přišlo mi to, že to jsou jako stejně dobrý. Víš, jak když si pači si řeknou a mluví o dopingu, tak určitě dobrý, že holky, co mají prostě plastiky, tak mluví o plastikách, než když prostě jsou holky, co třeba nemají a říkají, jaký na to mají názor. Víš, že to bylo fakt dobrý. A že se mi líbí ta synergie mezi váma holkama, že se mi to líbilo. Ale zajímala mě jedna věc, Janko. No. Někdo tam psal, že ta Denisa od Janka je úplně poznamenaná tím Jankem. Tam někdo psal. Ale je to pravda, je to pravda. A to mě hrozně pobavilo, když jsem to četl a ještě psal, že skáče do řeči. Protože ten předchozí díl si strašně lidí, nebo strašně, pár lidí psalo prostě, že skáčeš hodně do řeči, protože jsi byl zapálený do toho tématu. A Denča to asi dělala teďka tady. Stejně, takže je to vidět prostě. Ale já jsem mi hodně změnila i to přemýšlení. Jako, když jsme se potkali, tak přemýšlela hodně jinak a teď, jak jsme spolu strávili už ty dva roky, tak fakt to změnilo hodně. Dostala elektrošoky. Ale člověk taky, jako víš co, mě to přijde vtipný, že když se dlouho s někým bavíš, tak začneš mít taky ty manéry, jeho mi přijde kolikrát. No. Hlavně zase ber, že my jsme spolu od rána včera, každý den, že jo. Manéry. Třeba opravovat lidi. Ne, já si myslím, že jiný slovo, víš. Ne, manýry. Tak jsi takový, jaký manéry máš okolo sebe, to se tak říká. Říká se to, s kým jsi, taky jsi. Začínám být debil. Ale my jsme fakt spolu jakože každý den, all day, every day. Tome? Takže... Petr řekl, že začíná být debil. Jo, s tebou je nejčastěji. A to s Vojtou. Sakra. Ne, já jsem si všiml, že jsem se začal smát, jak ty trochu mi přijde. Takový to, no, počkej, nějak se to takhle, teď jsme se dlouho neviděli. To tak... znělo dobře. Ale takový ten smích, vždycky člověk přejme od někoho, ty vole. Jo. Že jo, prostě se s ním jak palí. A to neovlivníš, to jo, to prosím, jo. Teď se nespomenu, zasněj se. Je důležitý trávit čas s lidma, který tě nějakým způsobem posouvají, že jo, nebo mají vliv pozitivní na tvůj život. Což já věřím, že to tak máme navzájem. Tak hlavně být s někým, koho máš rád, víš co, nebo... Jo, ale víš, jakože si myslím, že když trávíš čas s dementama, co třeba likvidují si život, jak já nevím, bych chlastali, fetovali a takhle, tak na tebe budou mít hodně velký špatný dopad, víš, než když máš lidi, kteří třeba jsou normální a tak dále. To tak vždycky je, že jo. Tak nechceš jít... Když jsi v partě lidí, co cvičejí, že jo, a makají na sobě, tak máte takový ty podobný cíle, jste v té komunitě. Fakt, Peťa? Je to super, ne? Jo.
Odbočím o to. Janko, když ty máš novinku? Mám pejska. Co to je vůbec? Já jsem ho viděla. Jak to je? No co to je za rasu, vole? To není přece nějaký... to je pes. Já nevidím rasy. Ty jako naznačuje, že každá rasa je odlišná něčím? No není je to pes? On je hnědej. To je pes. Je to pes? Jste zajímavé, jak vypadá, tak vypadá jak malý medvěd, ale nejsou rasista, takže se k tomu nebudu vyjadřovat. Takže je to pes. Je to pes. Nemůže to jít třeba morče. Ne, ale vypadá fakt jak malý medvěd, jako úplně originál. Když vezmeš fakt normálního grizzlyho, jenom ho stáhneš jako na tohle. Ok, že Janko se přijel do Brna grizzlyho. A co to je za rasu teda? Já nejsem rasista. Je to pes, Peťo. Dobře, je to pes, jako já neznám rasy. Ale kdybych ti řekl, že mám kamoše, tak se zeptáš na rasu? Jo. A jméno má nebo večeři nedáváš? Teďka mu říkáme Ami, ale ještě na tom pracujeme. Ami? No protože Denča mu říká Ameri, mě se to nelíbí, tak já jsem to zkrátil na Ami. Ameri? Ty jsi říkal, že to je holčička. Jo. Ameri mu říká. Ona to by mi se to moc nelíbí. To je hrozný, no. Napište do komentářů, že vám to líbí. Ameri. Jo, napište. Ne, chudíka. A Merry Christmas to you. Chudák Denča, to se zamiluje do nějakého jména. Tak je to zase někde takový jako Amerika, pak mám chuť na toho psa Vlady USA. Napište, jak se máme jmenovat Janku Fred. Ty vole. To je jméno taky. Fakt? Každopád Janku přijde domů a řekne čau pse. Máš hlad, pse? Jo. On stejně, tyhle kocourovi můžu říkat, jak chci, on to no tak co to je za rasu teda? Pes. Janko to neřekne. Je to malý grizzly. Já nevidím rasy, jak kdyby se na ně podíval, já to nerozeznám. Takže nevíš, nevidím co to je prostě. Za rasu. Nepoznáš mýho psa od týho. Vidím psa? Ale... Když... On neví, co to je za rasu, takže to tak... Když jde do té množírny pro něj... On se za to podle mě stýdí, dejte mi nějakýho protože psa. Se to k němu vůbec nehodí. A teď tam Janko tam přišel a vylosoval z bedínky. Kamu, jo, kamu, tak tohle si vezmu. Tamhle jak z toho automatu, víš to? 50 korun a... Tý množírně ten automat na psy. Já bych si dal jeden pes, prosím. Pojďte tady 5 kilo a vytáhněte si něco. A ten mix 6 ras, víš co? A Janko, já nevím, co to je, to pes... To by bylo super. Je to normálně s papírama, pes. No tam na tom papíru je pes. No. Čistokrvnej pes. 0% obsahu kočka. Nepodporujte množidly. Kolik mě, on je fakt malý ještě co? Měsíce? Dva něco, no. Myslím, že 9 týdnů, že má, myslím. Ježi, on si Peťo bere štěňátko, ne dospělýho už. A je hrozně roztomilý. Oni se v nějakém 9. týdnu, ne, se dávají pryč, myslím. Mezi 7. 8. spíš 8. Že jo, já už si to nepamatuju, jsme to dělali my. Jsme třeba Ariho měli 10. až už byl nevyzvednutý štěně. Jo. Každopádně, když si mluvil o tom grizzlym, tak si představ, jak ti ho nikdo nedá jako malýho, ale dá ti toho velkého medvěda dospělýho už, aby se něco naučil, třeba zvyknul na lidi. Takže myslím, dělá s těma mini prasatama, ne? Že si můžeš koupit takovýto mini prasátko domácí, ale někdo ti prodá jako normální sele, jenom fakt malinky, a ty si pak ti doma naroste ta 100 kg. To se stalo té Plačkové. Oni si koupili to mini prasátko, už mají doma prostě velký prase, tak ho dali mámě prostě, no. Ježišmarja. Nějaký to čínský prasátko a bylo takhle malý a mělo zůstat takhle malý a už je to prostě, ale já nevím. Ale počkej, neli ho mám jako na zabíječku? Ne, normálně, on se nějak jmenuje, teďka nechci kecat, Tingy, Twingy, Tinko, něco takového. Dítrnička, jo. A jmenuje má prase a chodí k ním dom na návštěvu, oni mají ten luxusní barak a tam chodí prostě to prase, co váží třeba několik desítek kilo, a tak tam chodí prostě. Ty vole, Vémola ne, má medvěda, nemá medvěda? Ne, ještě? Myslím, že nemá medvěda. Medvěda ještě ne. Ale medvěda bych chtěl, kámo. Toho bych chtěl, nebo ty bys? Já bych chtěl, kdyby na to měl love, tak teď mám malýho medvěda. A jak mu uděláš ten výběh, to bys musel koupit? By ale říkám to jenom, kdybych byl úplně jinde finančně, tak bych si koupil medvěda. A když o tom takhle mluvíme, znáš Michaila Kokliajeva? Tuším. No to je to ten ruský trojbojářský hráč, takový dřív rekordman. Dělal vlastně ten, bez rukou ten dřep má rekord světový snad. Tak ten teďka dával na Instagram před týdnem video právě. Jak jakoby hraje na harmoniku a je s medvědem v lese, víš co, a ten medvěd se tam takhle houpe a pak ho obejme prostě, rusáci, chápeš? Úplně. Miluji medvědy, fakt miluji. No, takže úplně tam má kámo toho obrovskýho, ty vole, dvoutunovýho. Myslím, že miluji rusáky, ty vole. To je to samý. To ne úplně, to ne úplně, ale... Z tebe vypadlo, já úplně říkám. Zjevně, ty medvědi mají rádi. Tak on tam hraje na harmoniku prostě vedle grizzlyho, co by ho úplně roztrhal, víš co, obrovskýho. A ten tam takhle houpe, mlaska a pak ho obejme, ty vole. A ty záda jenom. Sranda. Tak to bylo taková zajímavost vlastně o tý Denče a já bych se vás zeptal, jak slavíte Vánoce a kde a jak a jestli máte nějaký speciální zvyky a tradice?
Protože loni jsme se, myslím, o Vánocích nebavili. Loni jsme se bavili o tom, kde a jak jsme se tu vzali. O nás jsme mluvili, máš pravdu. A protože to mělo být takový úvod, aby se nás trošku poznali vlastně a je to už rok. Se ptáte na to samý furt, ty vole. To má na každém podcastu nebo v rozhodu jsem byl, jak jste se vlastně sešli s těma zrudama? A já, Paulis. Takže Peťo, jak slavíš Vánoce a kde? Hele, já popravdě myslím, že každý Vánoce jsem byl vždycky s našima. Že ať jsem byl s kýmkoliv, tak jsem vždycky na Vánoce byl u našich prostě. Takže doma všenově, salát, řízek, pohádky. Máte nějakou speciální tradici? Přežrat se úplně. To je asi jediný. Já si dám ten salát, řízek, pak 20 minut takhle sedím a nechci vidět jídlo a po těch 20 minutách chlebičky. A jde se dál, no. A pak mám 2 kila navíc vždycky, ty vole, tak. Prostě mi teče ten salát. Já jsem z toho jak nemocnej, já cítím, jak jsem ucpaný dutiny salátem, ty vole, všechny. Mluvili jsme o tom, Janku, jak je dobrý to rozmělnit. Chlebíčky jsi měl už dneska, takže zítra už si můžeš dát jenom ten salát a řízek, víš, nemusíš to. No a minule, myslím, že minulý rok jsem chtěl, předminulej možná, jsem chtěl po mamce právě, ne, předminulej vlastně oni byli u nás. Ještě když jsem byl s Káťou, to už je předminulej. Tak naši přijeli k nám, protože jsme měli kocoura, takže jsme slavili vlastně v Liberci. A chtěl jsem po našich, jak to jsem měl od tebe, že máma dělala nakonec na večeři řízky, klobásu a ještě smažený sýr. To nevím, já mám losos, klobásu a řízek. Smažený sýr ne. Počkej, v Česku dělali, se fakt dává smažák? To jsme dělali jednou, ale to nebyly Vánoce. Já, videu, já vím, Ježišmarja, já vím, ale od té doby jsem to pak chtěl na Vánoce. Je takhle. Nikdy neslyšel o smažáku na Vánoce? Ne. Jsme měli normální večeři. Ale bylo to docela dobrý. Brambory se smaženým sýrem a Peťa si to poručil na štědrý večer. Nekoukej na mě. Už za to on, je to tak. Možná to byl ten losos, nejsem si teď jistý. Ale smažený sýr a losos je velký rozdíl, ale jestli to nerozeznáš, tak něco. Všechno se dá smažit a je to dobrý. Jak mu ta máma dala ten smažený sýr a tady máš lososa. Tak to je něco špatně s ní, ale. Ale to mi připomnělo úplně takovou starou historku s Arošem Fere, když ten týpek dával vlastně, lidi si objednávali lososa a platili za lososa a on jim tam dával toho pangása, ne? Jo. Ty lidi byli postižený, oni nepoznali ten rozdíl, chápeš? Cože? No. Proč jsem měl postižený zákazníky? Kubo, čemu se směl, že prostě, byli v Německu? Prostě. Takže, jakoby... Myslíš, že bych já dostal lososa, nebo že by dal pangása? Kubo se směl, jak kdyby to tam vařil, tam víš, co furt ty stejný postižený lidi, jakoby 3 lidi, myslím, nebo 2 nebo 3, a vždycky si dávali toho lososa a on jim dělal vždycky pangáse. Tam chodilo víc postižených, ne? Ne, ne. Ale on měl jako vytipovaný ty postižený a tým to dával tak. Jo, jo, tím, oni tam chodili tím, furt, každý týden. Já jsem to díval půl roku zpátky, protože to je vtipný. Že jo? Jaký je bávat, ne, ale, to rozumíš, hajzl... ale rozumíš, jaký jsi debil, že jdeš do Ano šéfe a vlastně ještě, tam přiznáš. Ještě to tam jako kdyby přiznáš. Tak než oni to nepoznají. Oni to nepoznají. A teď na to, jak to tam krají, to babčo. Tak, počkej, a kdo byl teda postižený, ten kuchař nebo ty lidi, co si tam chodili? Ty lidi, Pichni. Ty lidi. Podle toho, co říkáš, může, že byl postižený hlavně. Ty lidi, ten kuchař jim dával pangáse, protože stojí míň v nákladu, tak vydělal víc za míň. Chápeš? Tak mi to jenom připomnělo teď tvůj smažák a lososa. Polorajk, že jo, si to všim. No jasný, že lidi to vůbec Polorajk to si to všim. To nepoznali, takže on měl jako pravdu. Blbý by bylo, kdyby Polorajk si dal ten pangát a řekl, to je dobrý losos. To by mohlo ukončit tu show. Jo, no. A ty lidi by to nepoznali v televizi, stejně. To jsem si jinak všiml vždycky na těch vařitých show, že tebe stačí kamera a sebevědomí, protože si uvědom, že nikdo z těch diváků neví, jak to chutná, takže ty bys mohl navařit úplně hovno, pokud by to mělo hezký tvar a úplně bys předstíral, jak je to dobrý s těma hostama. No jako u nás ve vaření většinou. Tak naše mystery food, viď? Předstíráme, že to je dobrý. Občas to není dobrý právě. A tak třeba na levný vaření je vidět, že je to hnusný, že jo? No ale ty vole, ta pizza, vole, jak jsi sládovala. Ty vole, to nebyl něčí bizár, jak z ledově snad ta pizza. Tak to sushi pizza, myslíš? No. Ne, mu to chutnalo, takže... Nebylo to tak špatné. To nikdy nebylo levný, ty vole. No, teď to bylo za 5, no. Ale to není tak hrozný, 8 kilo, ty vole, krutý. Přišel po týdnu k tobě a tam furt byla ta rýže z toho sushi a není ta plíseň. To bylo jako... No, už to splesnilo tak, že to odešlo, takže jsem to nemusel už řešit. Ty jsi to neuměl. No to samo odešlo dveřma už potom. No, no. To. Vracíme se ještě k tomu, ne? Speciální zvyky a tradice máte nějaký?
Speciální ne. Já vůbec třeba speciální. Vás přeskočuje, se vždycky zeptá jednoho. Počkej, se zeptali jenom Peti. Já vás poprosím, jestli o tom můžete mluvit. Tak pojďme dál, tak Kubi, jak vypadají Vánoce u vás? Děkuju, Janko. Vy jste vyžehli ten minulej podcast. Já to nemusím žehlit, ale prostě tak tam mě žehlit, no to je jedno, pojď. Naše vánoční rutina není nějak speciální, my chodíme vždycky ráno s klukama cvičit a pak večer trávíme u Harryho Pottera s řízkama, nejíme ryby, dáme ho řízky. S rodinou. Já vždycky jsem to rodinou, no. Takže brácha, máma, táta, babička. Takže jako úplně základní. Rozjížděme jabko, že jo, tam je štěstí. Děláte? Štěstí, no, spíš. Jak to poznáš? Jak rozkrojíš jabko, musí tam být hvězda, ne? Tam musí být, no. A když tam je hvězda, tak máš štěstí nebo bohatství, co to je? A když je tam židovská hvězda, štěstí. Tak máš... Buď tam máš pět dadírek, jakoby, nebo čtyři. Nebo hákový kříž tam máš prostě, tak. To by bylo vtipný na Vánoce. Jak sude, tak by si to přáli spíš ty lidi. A máš ještě nějaký zvyk krom toho jabka? A jenom řízky, dárky, no pak jenom jíme a koukáme na Harry Pottera. Každé Vánoce Harry Potter. Udělat do toho skeče, že si rozříznete jabko a bude tam takhle z těch temínek. Máte i jiný zvyky kromě toho jabka, ne? Dáváme si jenom Apple prostě. Já, my žádný neděláme, naši občas něco zkoušeli, mě to nebavilo. Věci od Apple teda vždycky. Rozřízneš na půl. Co v tom je, víš, jste štěstí. Jo, no a co ty, Hanzi? Hele, u nás klasika, vy, takže poslední... Tři roky, vole, malé malýho, takže... Vlastně. Ale teď si myslím, že budou konečně super, protože malej teď má asi tři roky, tři měsíce, takže si myslím, že teď to bude fakt už, jako už minulý rok to trošku vnímal, ale nebylo to ještě furt takový, jo, teď to bude bomba, jako. Dostane nějaký hračky, co dělají bordel. Nedostane žádný, už. Minule jsem šel a stala se mi ta nejhorší věc, na kterou vždycky koukám, šláp jsem na Lego. Tak kámo. No mé, mě to zlomilo, jsem spadnul na zem. To tak bolelo. Ne, vy máte duplo ještě, ne? To tak bolelo. Horší. Když jdeš večer a nečekáš to, to tě zničí. No, takže vlastně, Vánoce tak... děláme rybu, děláme si asi lososa, prostě, jo, nebo... To je 24., takže Vánoce s malým, to je jasný, ráno jdu taky cvičit. Vždycky jsem byl na štědrý den cvičit, mám to rád. A 25 pak jedeme k našim, jsme u našich, moje rodina, 26 jsme u Monči rodiny. Taky normálně. Taková klasika. No a lososa obalujete ho? No jasný, teď si ho obalíme. Fakt? A smažák si k tomu dám. Ne, já se ptám, já trojobalu, losos asi ne, že jo? Ne, to neřešíme. Protože my jsme byli, když jsme byli v Anglii naposled, myslím, tak Láďa od Cegry manžel, ten chtěl lososa a máma přišla a dala ho do trojobalu, víš co? Láďa Hruška? A on... a on z toho nebyl moc nadšený. Ne, tak... My si děláme lososa, protože 25, jedeme k našim, tam jsou řízky, že jo, a 26 vlastně jsou taky, že jo. Tak. Všechno je dobrý z trojobalu. Hele, i teď jsme dělali kvaca na krůtu teda, a oni dělají prostě smaženou v Anglii, v Americe. Takže příště nějaký kotel a uděláme smaženou krůtu, 8-kilovou. To nechceš. Je to rychlejší, aspoň udělaný, ale. Co ty, Sefko? Je taky smažený kuře, jakoby. Jo, ne, celá krůta. A oni to taky porcujou, podle mě. Ne, normálně jsem viděl, že měli takovouhle nádobu dole, je to narvali celý. Hele, krocan má až 22 kilo. Tomu nabízeli, Peťa ho chtěl koupit, on by ho nedal do troubu. Na netu byl za 2,5 nějak. Nevím, a koupil jsem krutu 8-kilovou za 1200. Tvej, to nenarveš do trouby prostě, to bych nenarval. No, tohle hrozně... jsme měli problém, když on to zavřel, ty vole, Jirka, a ty nohy se takhle zlomily. Toho nenarval krocana do trouby, Hanzi. To je pravda. Bych ho nenarval do Hanze, vole. Já jsem viděl hrozně vtipný videa, jak lidi chtěli fritovat tu krutu, ale jak obrovská, tak doma to do ničeho nenarvali. Tak dostali nápad, že venku udělají oheň, dej tam obří hrnec, dej tam olej, až se zvaří, tak tam pustí tu krutu, že jo. Ale jak byla mnohem větší, tak se tam vylil všechny ten olej do toho ohně a najednou ty obrovský požáry. To si můžeš najít na internetu, je to fakt šílený. Ty vole, olej nejde uhasit, že jo. No jak dítě jsem to zkoušel. Co? Když jsem byl malej, tak jsem si dělal palačinky, ale v televizi šel Baywatch, tak jsem se šel dívat na Pamelu. Chápu. Pak jsem se vrátil a už hořel ten olej. A protože jsem byl ještě debilný dítě, tak jsem tam chrstnul vodu. A udělal to jenom takový malej atomový hřib. Musím zkusit. Takže od tam teď se vzali ty tvoje vědecký, víš co, ty životní doby. A že byl fakt malej jako hodně, no. Hodně malý je hodně malý vědec. Ale mě doma nechali dělat všechno dejkoliv věku. Mě třeba v 8 letech tata dal flexu vrtačku. Co to je? Celý život tě provází olej. Na zepa.
Ruky bazuky, no. Tak, Janko, Vánoce? Jo, tak tím, že jsme na Slovensku, tak máme kapusnicu vždycky, pak máme... To je něco jako zelňačka? Myslel, tak trošku nemáme jiná, Vánoce. No, jakože je to... Ale to ze zelí, ne? Typ, je z kysaného zelí, to je, máš tam klobásu, houby, trošičku jiný, než to jsou lidi zvyklí v Česku. Pak na Slovensku se řízky vůbec nejedou, aspoň ne v té oblasti, kde v Židli žijeme my, tam se to vůbec nevede. Tam je typicky jako kapr se salátem a druhý den si tam dáme většinou toho losa. Obce. Obalovaná. To si jedem v létě a pro jinou zábavu, chápeš? To je až pod strovečkem ta ovce. A jinak jakože zvyky v podstatě neděláme, jediné co, tak s taťkou si předáváme bizarní dárky, protože nás to baví. Jak jsem mu minulý rok dával tu betonovou kostku, předtím jsem mu dával tu dřevěnou kostku. Akorát to z minulého roku furt nerozbil, tak jsem mu chtěl svařit železnou tenhle rok, víš, ale ještě nerozbil tu minulou. Ne jo. Ne. On tam nechal ty lové, prostě ty peníze jsou tam zataveny v betonu, on to nerozbil. A hlavně máš vlastně i zkušenosti s ledovou kostkou, takže jsi mohl dát ledovou. To, a to by jenom počkal, že jo? A nebo by mu jako, ano se to roztálo, ten dárek se ztratil, jsem to nedovez, víš co, z Brna. Jsi mu dal betonovou kostku, ve které jsou prachy, tak a on to ještě nedotal. Takže máte jenom kapra a salát. No a pak máme jako, že cukrový, já nevím, puding, obložený pohár, takový ty hovadiny a z toho slanýho jako jo. Ale cukrový se na Slovensku tak nehrotí, že? Tolik ne, jak tady. Hmm. My jsme snad ty vole velmocné, ty vole. Mi přijde, ty vole. Cukrový, ty vole, ne? Evropská. No a to posílá do Anglie samozřejmě, jo, cukrový. No právě, že si myslím, že oni třeba, Němci mají štolu, že jo, a takovýhle věci, víš, ale cukrový jako takovýhle, to jsme úplně rekordmani. Teď je pravda, že třeba Česko je rekordman v Evropě v perníku. Aspoň něco jsme dobrý. Pardubickým. Obou smyslech možná. A dokonce jsem četl na seznamu článek, že jsme i nejelegantnější vlastně jakoby národ. Že se nejvíc fintíme na ten štědrej večer. Hmm. Jo, my se vlastně všichni oblíkají vždycky aspoň do košile do toho, že jo? Jo, to mi vždycky taky. A pak to břicho z toho leze stejně hodinu tak. Potom a už. Hele, a teďka, patří salám do bramborového salátu? Ne. Ne. My jsme ho tam dřív dávali, Godhaj tam mamča dávala. Myslím, že to byl fakt. To se na to je podepsalo. To si normálně myslím, že je takovej tyhle komunistický přežitek, že to prostě to vzniklo tam podle mě, já nevím. Ale mně to nepřišlo divný, když jsem to jet jako dítě. Babička s Jirou to nedal, to do dneška prostě vlastně jakoby dělají. Prostě Vojta to řekl dobře, když už mám to maso k tomu, tak nepotřebuji mít maskou ještě nějaký maso v tom salátu. Když jsem byl malý, jak mi to nevadilo, dneska mi to vadí. Přesně tak. Protože no, to je vlastně jak smrdí. Máme ale příloha, že jo? Ale mě se rychleji škazil, myslím, vždycky kvůli tomu masu. Já myslím, že takové cibuli nebo jako něčemu takovému. A ten salám jako je trvanlivý. To asi všechno nás vyhnali všem možným uměli. To salát. Patří hrášek do salátu? Ne. Mrkev? Hele, hrášek bych ještě dal teda. Mrkev tam nesnáším, protože... Já jsem takový ten židovský, viď? Chudej. Tomu se říká židovský salát? Brambory s tatarkou? Jo, co byste chtěli víc? To je brambory. Tu tatarku zvládnu samotnou. Ten žiďák tam se dává jenom... Brambory, cibule, okurka. Jo, nic jiného. Nic víc. Jo. Dáváš tam lák z okurek vlastně a takový. A mě to chutná takhle fakt. Žiďák je dobrý, ale... To nemá nic dělat, že jsou židi, jo? Oni jsou teda židi, ale... Káťa ještě dělala nějaký od dědy jednou a to mi taky chutnalo a bylo tam to hrozně málo. Byly to prostě brambory, snad cibule jenom. Tvě, co tam bylo? Nějak ocet nebo olej? Já to dělala hodně věcí. Vzpomínáš takhle? Ne, jenom přemýšlím nad tím jídlem, vole. Kurva. Ne, není to kurva, jdem dál. Ach jo. Střih. A to byl taky dobrý salát. Fakt mám rád židovský saláty. To je jediný, co mám rád židovský. Janko měla dobrý salát. A to už bylo přes čaru. Janko právě nemá rád saláty, že jo? Ne. To už je pokročilý strašně. Sapče, co ty jíš na štědrý večer? Už. Já jím konkrétně lososa, ale já mívám dvě štědrovečerní večeře většinou, u 24. normálně, protože moji rodiče se prostě nemají jako rádi a vždycky se upeří jako, že kdo bude mít ten štědrý večer, takže já se vždycky snažím stihnout oba dva toho 24. Takže u táty jsem třeba od 4 do 7 a u mámy třeba od 7 do 10. A oni jsou oba jako na jedné vesnici, takže to vždycky jenom přeběhnu. Takhle v papučí. Už je tam o 10 minut díl, než jsme se domluvili. Já se omlouvám, že to bávám, ale já jsem si představil, jak jde nejdřív v té mámě a ta udělá toho obalovaného pangase, řekne, že to je losos, tak jde k tomu tátovi na tu ještě, že víš co. No a to nepozná jenom postižený. Takže Sapča není, protože tak pak nejde. Takže nejde ještě chlebíček, mluvíme o jídle.
Děkuji. A já teda, táty, tam se to hrozně hrotí, tam jako to slavíme s babičkou a s tátovou manželkou a tak. Takže tam jako se to hrozně hrotí, tam vyloženě jako tátova manželka hraje na klavír a zpíváme u toho všichni jako koledy a máme vytisklý, táta vždycky vytiskne ty koledy, všem to rozdá prostě a všichni tam stojíme a zpíváme to a dodržujeme tady ty tradice. To zpívání se mi třeba líbí. To my třeba neděláme jako, a to se mi zrovna líbí. Já to taky neděláme. My pouštíme koledy, vždycky, ale nespíváme jenom. My ne, my vždycky zpíváme a koleda, vždycky koleda. Jsou toho nervózní, protože vždycky je to před těma dárkama, vždycky a ještě jednu si dáme a teď tak natahujeme vždycky a tak. A my máme pravidlo teda u taťky 3 dárků, že si nesmíme dávat více jak 3 dárky, hlavně dětem, zajímavý. Aby jako to neměli děcka spojený vyloženě jako, teda my ne, Ježíšek. No tak to by se zdivil. Dárky každému. A teď Peťa, co je život, co měli pravidlo? Spíš jde o ty děti, že jo? No, že některé děcka mají... 3 dárků. Takže no, ty můžeš koupit 3 dárky dětem. No tak jakože... Každý může koupit 3 dárky dětem. Dospělí to moc neřeší, protože s tím to si přirozeně si nedáváš většinou víc jak 3 dárky třeba s někým jako dospělým, ale u těch děcek, že jo, tam jako... Tam běžně děcka mají třeba 20-30 dárků jako pod stromečkem některý, jo. Jako jo, takže tam máme jakože 3 dárky, pravidlo takový, aby prostě ty děcka neměly jako Vánoce spojený, že jenom prostě dárky a nic jako jinýho, ale zase tak jako, že oni si dopřejou během jako roku, že jo. No, takže tak a u mamky tam zase třeba máme tradici, že vždycky máme jako šupinu pod talířkem, kterou pak nosím vždycky každý jako celý rok v peněžence nebo mamka třeba dělá takový to pro toho 5. hosta, nebo jak se tomu říká, nevím, že máme jako servírování navíc, kdyby jako Rozelvara. Někdo potřeboval. No, tož takový tradice máme jako my. A já jim teda lososa, ale my máme většinou i kapra, lososa i řízky, no. A já si dávám lososa teda. Taky na přírodno, teda neobalovanýho. Pravidlo 3 dárků, to mi přijde hrozně zvláštní. Jak kdybych dostal 1 dárek, tak jsem dělal spojený vždycky s těma dárkama, ty Vánoce. Jasně, jako jasně, že to nezbavíš, umí, ale spíš se snažíš nějak jako prostě to nerozmazlovat extra. Tak ona je to pravda, když malý dostal hodně dárků, jak si to už ani neužíval. Ono je dokonce... On rozbalí pár a už ani jakoby... Jak pak... to bylo v Harry Potterově, no. Já jsem nedávno četla nějakou studii. Já jsem nedávno četla nějakou studii, že se v březnu ptali dětí, co dostali za dárky. A vlastně, když měli 10, 20, 30 dárků, nedokázali vyjmenovat v březnu už víc jak třeba 6 nebo 8 dárků. Už si ani nevzpomenuli prostě, co všechno. Jakých dětí se ptali ty, že měli 20, 30 dárků? Kámo. Tak asi jako, že víš to, babičky, dědečkové, rodiče, ono se to nás. Prostě to občas, hele, vidím to u dětí mýho bráchy, ty mají 20 dárků, Peťo, jsou to 2. Jo, jo, jo. A říkám ti, že to přesně nějaké funguje. Já si myslím, že ty dárky fungují u dětí jako přes ten dopamin. A právě víš co, jako je už moc. Tak už vlastně nemají ten dopamin, podle mě, tak už nemají právě o to ten zájem. A přesně to takhle vidím, kámo. Naběhne Šimon, roztrhá 3 krabice prostě a už je mu to úplně jedno. Tak je to zahazné. Jenom to všechno odevřít, kouknout se a pak si jde hrát s něčím, co ani nedostal třeba, víš? Jo. To asi vždycky hrál ráno, jsem se těšil, až stanu a půjdu si hrát s tím legem, ty vole, jak. A stavět si tam něco. A mě se stavilo péro, když jsem měl dostat dárek. Tak třeba v 11-12. Jak říká o dopaminu, mě stálo p***o, když jsem dostal dárek. Normálně jsem ji postavil a těšil jsem se na ty dárky takhle. Ale jako když jsi viděl, že to je Lego. Ne, to bylo jedno, bylo to zabalený, ty vole, papírové, obal vánoční, nahoře. Proto jsi sám, protože chceš, aby ti ty holky chodily v vánočním papíru, vole, zabalený do postele. Vždycky dělej, vem si ten papír a mašli. Vem si to mašli, oho. A zpívej koledy, oho. Tak snad to nebyl měkký dárek, vlastně. Čím byste si hráli, ne? S čím byste si, co byste si přáli k Vánocům, hele. Ono to bylo, že jsem si hrál vlastně i s tím legem po tom, co jsem dostal PlayStation, ty vole. Že já měl třeba PlayStation od 9 let. To nebylo k Vánocům, to jsme si koupili, že táta to chtěl taky, jak se na to šetřilo. Ale pak jsem si stejně hrál s hračkama normálně, když jsem měl tu konzoli. Já nejvíc Lego a na konzole, no. Když to byly kazetkovky, potom PlayStation 1, jestli jsem chtěl hry a smažit. Ale pamatuju si, jak jsem si přál hrozně Crashe Bandicoota 3 k Vánocům. A dostal jsem PlayStation magazín, kde byl na obale Crash Bandicoot a bylo tam demíčko. A jsi žil zofu dokola, ono bylo dobrý zrovna. Tam byly snad 2 mise, myslím.
No, no snížil, ale byl jsem smutný, protože jsem chtěl celou hru k***a mami, nezapomínám to nikdy. Já jinak to vlastně, tradice, taky krájem jablko, dřív jsem pouštěl normálně, jsem si dělal lodičky ze svíček a z kořápek. Taky dělám dřív. No. Teď už to tak neděláme, co brácha se přestěhoval, ale chodili jsme na půlnoční mši vždycky, prostě ve 12 o půlnoci. Pouštíme si ty koledy a jinak já jim vlastně řízek, lososa a vinou klobásu. Musím mít tady ty tři věci, jinak to nejsou tak to Vánoce. Jsem chtěl, no. Takhle to vždycky mám. Ale překvapím, kolik z vás jí lososa. Jako, že... Tak to je tak třeba posledních třeba 6-7 let. Mm-hmm. Dřív jsem měl jenom řízek a vinou klobásu, ale potom, co jsem objevil lososa, tak dělám to. Je to jako lepší alternativa než kapr. Prostě. Yeah. Mm-hmm. Mně se líbí to, že ti to boostlo ještě tu možnost, na tu, že máš prostě tolik na výběr. Víš co, že to... A jinak nejlepší salát dělá Alenka. No. Já jsem s Alenkou 8 let a ta se prostě naučila tak dobrý salát, jako jaký máme rád. To je dobře. Že fakt dělá my úplně... jsme to fakt teď zřešili ve vaření, říkám, jak to mají se salátem, že prostě mě, mám nejradši ten vrstě od mámy a fakt jsem vysazený, když je tam něco, co mi vadí, tak... Mrkev vráše. Mrkev fakt, já nedávám to zbarvení do červené. Protože, Petře, jsme Židi, budeme jíst židovsky. Kdybyš nejsme spolu... takový Židi. A, hele... A vy tam máte rádi mrkev někdo v tom? Nemám na ně tak silný názor, jak ty. Já mám... barevný, nemám rád. Jako jo? Já jsem si už tebe všiml, ale já to tak nemám. I hrášek, i mrkev. Já nevidím barvy. A nesnáším třeba... To byla mrkev, ne? Nebo kdo si to vyndával při tom vaření z toho salátu? Někdo jako já jim nedávám. Já jsem vyndával z míchačky salátu. Nesnáším třeba kukuřici, ty vole, v tom. Když někdo dělá z kukuřici. Ale já jsem viděl, že i zmraženýho, jako zmraženou zeleninu takhle smíchají s tím. To mi přijde... Tak ona není pak mražená, víš co, ono to jako... No jasný, ale že vyndají tu mraženou prostě ten směs a smíchají to s tím. Mraženou směs, ty vole. To je salát z lahůdek, ne, za rohem. Mraženou směs. Právě. Hele, jak byste zhodnotili rok 2022 vůbec? No nevíc. Já supravě. Tvej byl. První rok boostera za náma vlastně teď. Slavíme i rok GG boostru. No, ale byl to extrémně pekelný rok. Půl roku z toho roku nebyl. Půl roku nebyl, no. Ale teď už by všechno mělo být v pohodě, doufejme. A... No bylo to dost náročný vlastně, že jo. Já jsem se pověsil. Ale no vlastně jako není moc dobrý rok. Ta válka začala, že jo, v únoru. Teď co se děje, že jo, já nevím, s inflací plyn, životní úroveň jak klesá, že jo, a tohle to všechno, budou krachovat ty trhy, asi letošní rok bude vlastně 2023 ještě horší v tom smyslu, takže ekonomicky se nám nedaří, ale asi zaplať pánbu, že jako fakt můžeme furt dělat to, co děláme, nějakým způsobem to funguje a můžeme takhle tvořit a smát se, dělat si srandu a topit tady a svítit prostě. Jo, no, já úplně docela dobrý rok vlastně a Pavlis, byla válka a já prdel vlastně. Výjimečně to možná není ale ani nepíše, jak už byla. Píše se dost. Ale ne tolik. Píše se dost. A to sleduju třeba každý den. No. Fakt. Čo mi mají namalovat, kde je aktuálně. Ale tak oni vyšli Warzone dvojky, takže to nemůžu sledovat. Třeba poslední ofenziva. Ach jo, vyšli Warzone dvojky. Trénuju, víš co. Kuba měl úspěšný rok, ty jsi teďka dělal video. Povedlo se ti hodně věcí. Jo, hrozně, jako ten rok, jako mimo to, co se děje ve světě, což návno, tak u mě to bylo jako nejúspěšnější asi rok, no. Tak já jsem začal v lednu hned, jsem vydal tu knížku, pak byla ta Dubaj s tím Larrym, pak jara bylo takový klidný, pak mě čekaly ty závody, vlastně příprav na závody, pak jsem si koupil auto, pak jsem letěl ten Island, pak jsme vydávali merch a pak jsme vydávali Protein. A teď jsme natočili ten film, jakože to byl fakt dobrý rok za mě, jakože kariérně byl extrémně dobrý u mě, no. Prosím tě, kolik stál ten film? Ty jo, nechci říkat, no. Mně to přijde jako hrozný přepal. Jako slyšel jsem Petra, že to nebudu říkat, protože to bylo pod cenou. To bylo pod cenou? Mm. To si děláš prdel. Mm. Já jsem to říkal Peťovi, že jsem nevěděl, že to je tajný. Mm. Nevadí, ne? Ne, on nechtěl, abych toto. Jasný, já mu říkám, okay, to říkám, nebudem respektovat to. Ty víš čátku, říkal ti, no. To je fakt reálná částka za to. 15 lidí. Proč? Když tam je všechny rozepsaný a nebo já to každý měl... špatně, ale tam jsou záběry vlastně, co by natočili tři lidi, ty vole ti. Jakože ne takhle kvalitně, dejme tomu. No, já jsem právě, fakt já jsem říkal záběry, Petrovi, hele, ale hrozně mi to nechám ti volnou ruku, ty prachy. Já jsem mu nechal volnou ruku v tomhle. A tak tam nebyla jenom ta kamera na počítači. Já vím, jakoby, tam byla i půjčovaný všechno. Tam byla i půjčená technika. Jo? No, ale tak jako nevíme samozřejmě, kdo, kolik si říká. Já jsem viděl totiž to behind the scenes, říkám, kolik je tam těch lidí do prdele. Třeba ten kostým byl nejdražší, že jo, asi? Jo, stál asi 20 ten make-up, ten, no.
To dělal jak dlouho? Protože mu třeba 4 hodiny to dělal. Ale je to borec od filmu, viď? To je borec od filmu. Ten make-up vypadal dobře. Byl nám na právě kontakt na toho borce, když jsme potřebovali, hej, má strašně hustý věc. Celý byly ty prsa na tom make-upu. To bylo jako... asi pravý, ne? To byl pěkný. A to se, chvíle jsi byl zrušený, jak se zbál. Ty byly umělý, ale nebyly součástí toho make-upu. Umělý, ale vlastně pravý. Nedal jí takhle silikonový kozy, jo, tohle si vem, já to plácám make-upem, vole. Já jsem se právě bál, jestli YouTube to jako s tím bude v pohodě a byl v pohodě. Je to maska a podle mě to nevadí. Jako... Jo, neřešili to, no. Jako... Ale byl drahý ten film, ale ty vole, už mám vymyšlený jiný a ten bude ještě dražší, no. Ale dobrý bude. Dneska bude takový filmař. Ale já chci příští roku dělat třeba 4 filmy, no. Ale spíš to jsou takový skeče, ne, když to je 5 minut, jakože to není, nebo budeš dělat dlouho. No tak kvůli, hele, víš co, ta spánková paralýza byla taková, že bych pak mohl ještě dalších 5 minut točit tu paralýzu jako takovou, pak v tom vykoupat, ale prostě to by bylo dalších... Ale ty jsi se koupal v tom filmu? Jsi se koupal, by se tam... Nejhorší to bylo. No, tak stál byl mokrej, než všechno přinastaví. No, ale jo, šel by udělat líp ten film, nebo... víc do hloubky, ale tak to už bych potřeboval jako investora nebo tak, protože to bylo dalších 70 tisíc a víc by bylo. Mně právě přišlo, mně se to hrozně líbilo, jak je to natočený, jakože sestřihaný, ale přišlo mi takový, ne, ono to se tam objeví na konci. Já vím, ono to, jakoby to atmosféru budovalo a pak konec. No právě. Ono se to dalo teda, ale už by to stálo dalších, víš? Je hrozně, kolik to stálo. Já vím, já jsem právě nechtěl jako, protože Sukuba mu řekla, cože, ještě tancovat, jo? Ne, na to jsme se nedomluvili. Vlezu s tebou do postele a tím to končí, víš co? V nejlepším to vyplne. No, já jsem to právě chtěl udělat jako ze své kapsy, protože jsem chtěl, aby to byl fakt nezávislý projekt, no. A jak dlouho jste to točili? 13 hodin. To byl jeden den čistě. Byl jeden den natáčecí. My bychom to natočili za mekáč. To nevadí. Cenzura. Sorry. Že to neudělal na schvál? Ne. Já jsem hrozně překvapený z toho. Halo. Já jsem neviděl behind the scenes, já jsem si myslel, že třeba se to tam řešili tu cenu právě. Ne, neviděl, Peter nechtěl, no, že on to měl jakoby, že spoustu těch lidí zná. Peter nechtěl, nebo, že si z toho vzal. Nechtěl, nebo nechtěl vědět, že to normálně stojí 20, víš co? No asi, tě jsem pozval na jídlo, vole. Jako nemít Pítra, jak to stojí ještě víc, no. On se s nima zná, s těmi lidmi. Já jsem mu fakt řekl, hele, máš volnou ruku, prostě uděláme fakt popči produkt, ale byli jsme limitovaný tím, že to bylo 6 minut, ne, by to bylo třeba 10 minut, ale by to bylo další na 30 den a... Další, tak jestli jeden den stál tolik, tak dva dny by stály prostě dvojnásobek. Právě, ale příští rok dáme. No, rok 2022. Mně se kariérně nepovedlo nic z toho, já si taky dělám checklist na začátku roku vždycky a vlastně nic jsem letos nesplnil. Ale tak to se nedá povídat, ale samozřejmě povedli se jako spoustu věcí, rozjet podcast, tvorba furt nějak jede. Já jsem nesplnil nic z toho, co jsem chtěl. Ale hodně věcí se tak jako pokazilo, že vlastně... Takže a píšete se jakoby seznam na rok vždycky, nebo ne? Já jsem to udělal právě. Já vždycky na začátku roku si dělám. Jak no? A mám ty věci, co chci, mám je na stole a furt je jako sleduju, vidím je. A na konci roku prostě vidím nebo ne. A dřív jsem si dal takový i třeba bláhový cíle, že to třeba bylo jako víc, ale dávám si reálnější. A třeba loni jsem splnil toho dost, co jsem chtěl, ale letos se to vidím, že se to nepovedlo. A to je v pohodě, že jo, nikdy ještě to nejde. Ještě stihneš, ty máš Kubo, poslalo se to tolik, že bych potřeboval nějakou asi tu, ty vole, cestování časem, nebo já nevím, ty vole. Horizont událostí, víš co, nějak pokřivit, Janko by mi řekl, jak na to. Ale nekoukali jste zrovna teďka, když no, to nemá co dělat s horizontem událostí, ale bude ten film Oppenheimer, teďka viděli jste trailer na to? Jo, neviděl. V červenci. Je od Nolana, bude to, si myslím, topový. Prostě jsem zvědavý, on už nějaký film je. Hlavně tam Cillian Murphy hraje toho Oppenheimera, což si myslím, že je skvělý herec na to. On byl třeba v 7 filmech Christopher Nolan, ale nikdy neměl hlavní roli. A víte, hele, je to vlastně zakladatel, říká se tomu otec jaderné bomby, se říká tomu vědcovi vlastně, který, když viděl následky té jaderné bomby, vlastně tak ho to tak zhrozilo, že chtěl zastavit vlastně veškerý ty vývoje, ale to už bylo vyvinutý, takže oni ho vykopli ze všech těch projektů a byl strašně popotahovaný v Americe po úřadech a tak dále, až v nějakým roce 67 byl, 63 byl od Kennedyho nějak očištěný, rehabilitovaný politicky, ale co je zajímavý, ten Christopher Nolan natočil reálný výbuch té jaderné bomby. Pro potřeby toho filmu normálně odpálili atomovku, aby měl reální záběry, že to nechtěl dělat CGI-kem. To je co? Když máš takový rozpočet, si řekneš, hej, jedem do pouště, odpalte to tam. Ne, tak třeba teď, jak je Avatar, ten stál 8 miliard. Viděl jsi to už? Či, jo. Já jsem to neviděl. Já chci na to jít, no. Hele, vizuál je extrémně dobrý, ale příběh, já nevím, 6 z 10. Já jsem právě... Ono je takový spíš to očekávaný. Já se tak těším. Hele, neviděl jsem to. Nebudeš zklamaná. Ale co očekávám od traileru,
tak mi přijde, že vlastně to je to samé jak ta jednička, ne? Zase bojujou za nějaký... Víc rodinný to je teď. Jo. Že on už jako tam má děti, že? Jde o děti. Tam nějaký časový posun teda od jedničky, třeba 10 let, dejme tomu. No a malenko míň. No a když je okolo 10 let. Já jako nevím, já se na to poudělám rád, ale netěším se na to nějak extra, že bych to teď musel vidět. Mně přijde teda hustý, že vlastně polovina toho filmu se točila pod vodou. Myslím, jo, velká část, no. Velká část jako se točila pod vodou. Já jsem jenom četl, že ta herečka, jak se jmenuje ty vole, ta herečka jedna, že se tam dala rekord k strálení pod vodou bez dechu asi 7 minut, ty vole. Že překonala Toma Cruise. Jo. 7 minut, ty vole. Ježiš, jak vás se jmenuje, nevím teď. Chcete někdo mluvit v roce 2022? Já asi radši ne. Takže jo, špatný. Jsem měl asi nejslabší rok od 18. Jo? No. Já taky. Já nevím. Já jsem... od svých cílů teďka dál, než jsem byl před rokem. Ano, ano, přesně, já taky. Zaklínače jsme připravili, teda vy jste nás podpořili hrozně moc lidičky, takže děkujem. Samozřejmě bylo to bláhový, že jsme mysleli, že to stihneme do Vánoc, což... Máme tady artbook, nemám ho tady. Máme tady artbook, no. Tom hodí, děkujem, Tome. To spíš teda, pokud nebudeme řešit rok 2022, nebo... Já myslím, že byl v pohodě za mě, jakoby... Kdyby ty jsi řekl, že ne, tak bych ztratil veškerý naděje, že někdy může být dobře. Proč? No, protože ty nemáš důvod, podle mě, proč by nebyl... Ne, já si myslím, že to, jako taky jsem si dal nějaký cíle... Dařilo se žít. Vidíš to, co bych měl zmínit, možná, že to je dobrý na tom roce. Jenom napíše, že se nevrací. Máme tady ten artbook, který si... Já si dělali prdel, že radši odjela do Austrálie, aby se... Pak vám to můžu rád kolovat. Uvídat, tak se podívám. Takže tady kamera. To udělal takže, Tomáš, takže děkujeme. Děkujeme vám moc, je to skvělý. Tenhle rok byl dobrý vlastně. Udělal grafiku, já jsem udělal texty a fotky jsme vybrali společně. Jenom jsem se dal jako předsedití, že bych chtěl 500 000 subů a to ještě tak dva roky potrvá, no. Kolik? 400? 440 tisíc, myslím. Ty odběratele už prostě na YouTube nejsou podstatní. 2000 měsíčně, když dám, tak je to. Já jsem na to koukal, teďkom to jedno rozbíral, že se mění algoritmus vlastně, že se změnil na TikToku a mění se už i na Instagramu, že vlastně už vůbec nezáleží na tom, kolik máš odběratelů. Že vlastně ty TikTokový účty, které mají třeba miliony odběratelů, jako nebo to jsou pak hovnu. Jo, na YouTube to třeba takhle platí, prostě obsah se ti doporučuje podle toho, co sleduješ, ne co odebíráš. Hele, třeba na podcastu, přátelé, dali jsme 6 milionů views na 22 epizodách plus nějaký bonusový obsah, OK. Ale máme 80% lidí jsou neodběratelé. Máme 55 000 odběratelů za rok, což vám moc děkujeme, ale vlastně je to jenom 20% lidí, co to sledujou. Ono to fakt nemá, hele, já to sám vidím, že to řešíme často s lidi, ale já to sám vidím. Já si pustím třeba nějaký video, týpek hraje Warzone, vyskočí na mě, úplně nikdy jsem ho neviděl. Pustím si jedno video a pak mi už tam lítají. A přitom sleduju třeba borce Joel, já nevím, jak se teď jmenuje, dělá skeče vtipný hrozně. A ty vole, nevyskočilo mi od něj video už třeba 3 měsíce, protože jsem měl jenom na nějaký neklik. Jo. Úplně mě to rozčiluje, teď máš jsem pravdu, to zpětně, ty vole. Je to tak. Já musím třeba dělat, když se na něco podívat, tak to musím cíleně vyhledat. A když ti to potom doporučí YouTube, to, co ty si hledal a neklikneš na to, tak ti to vyřadí z toho feedu. To znamená, i když koukáte na naše videa prostě, tady Janko, Fitzabina, Anabolic Horse, Evil Bender, Jakub Angel, je to jedno. Když vám někde vyjede video a vy vlastně na něj nekliknete, tak tím YouTube dáváte, že na to v životu nemáte zájem a vlastně proto vám ty videa potom nejdou v tom feedu. Takže aspoň na to prostě klikejte, když chcete se na to kouknout třeba později nebo něco takového, když uvidíte nový video, musíte na to jít, protože algoritmus to jinak vyřadí. Ale i když si tam potom dám odběr k těm lidem a nepustím si pár videí, tak čau. Jo. Fakt jakože tak přesně takhle to je. Je to úplně debilní. Tím vám nenabádám, abyste dávali odběr, co říkám, že mě to sere, protože já chci sledovat ten content. To nevadí. Tak jako. Ten algoritmus může říct, že se jim to nelíbilo, že? Tak tam zase jakoby, to sice jo, ale furt je to jakoby, já mluvím o tom doporučování těch dalších videí, víš, jakoby. Ale také to funguje i na Instagramu. Takže já jsem si takhle dal sledovat tolik kanálů a vůbec mi to od nich nechodí, prostě já ale, to nevyhledávám nikde. Takže prosím, k Vánocům si přejeme, dejte nám tam odběr, ať můžeme tady doplnit tu poslední plaketu. Jo. Ale hlavně, že mi furt skáčou v stejný videa, víš co, třeba scéna z vole Batmana, jedna vyskočí a pak za týden znova. Nebo za půl roku znova. A já jako, tak se pustím. Hlavně, co je fakt zajímavý. A už jsem viděl jednu scénu 50krát. My často řešíme s klukama, vždycky Peťa kouká na nějakou blbost, já koukám na nějakou blbost, nebo Tomáš na nějakou blbost a my to potom vidíme u sebe. Jo, jo, jo. Jenom, my jsme spolu jenom v kontaktu, my se nekoukáme přes jeden účet.
ale on se na něco koukal u sebe a já to vidím na své gliftu, si odevřu feed a je tam totální blbost nějaká. Já na to kliknu. A říkám, ten Hitman to koukal, a Peťa, třeba, no, že jo. To koukal. No. Že to, mě, to je propojený, ty tak vole, taky, dělá to ty data. My taky máme propojený ten účet, víš co. Hanzi, ale já mluvím o nepropojených účtech. To je jasný, jo, když koukáme na Anabolic Horse, tak když na Anabolic Horse, tak to je jasný, ale on se kouká úplně na svém YouTube na něco a my se jenom bavíme přes Facebook a mě to tam nomé vyskočí, ty vole. Jo, jako FBI. Je to, sledují nás. Zdírá prostě to tolik dat, že prostě to trošku takový poděl. Já bych se vás zeptal, dali jste si nějaký předsevzetí letos a jak to dopadlo? A jestli nějaký plánujete na nový rok? Tak to mě zajímá. Já jsem asi neměla úplně jako předsevzetí, ale já jsem to vždycky jako měla tak, že vždycky ten rok, jako co probíhal, tak byl vždycky jako lepší a úspěšnější než ten předchozí. Takže jako to se vlastně poprvé zlomilo asi, že poprvé jsem vlastně jako letos kariérně šla jako zpátky hodně, ale tak jako, že doufám, že to příští rok bude lepší. Takže jsem letos ani nějak, jako měla jsem předsevzetí, jako že bych chtěla třeba jako zase cestovat a tak, protože to mám ráda, na to jsem teda vůbec jako neměla volný jako nějaký finance nebo tak, takže já jsem jako měla nějaký předsevzetí, ale moc jsem si je jako vlastně nesplnila, protože jsem vlastně jakoby měla asi jako nejhorší kariérně. A co to znamená, jako o jaký kariéře mluvíš, jako jestli to můžeš rozvíct trošku, co myslíš kariérně? Jakože obecně, když to jako sečtu, všechny ty jako odvětví, kterým se věnuju, tak prostě celkově jsem měla třeba jako málo peněz oproti předchozím rokům a tak nějak ani mi přišlo, že jsem se jako nikam neposunula, jakože v tom, v čemkoliv, co jako dělám nebo tvořím. Kromě teda coachingu, jakože závodnice, to jo, to se jako rozvíjí, takže z toho mám jako radost. A to jsem teda zrovna neměla jako předsevzetí a tak jsem si řekla, že jsem se jako zlepšila v tom, co jsem jako neměla jako předsevzetí, takže to asi jako fajn, že jsme jako měli zase úspěšný holky na závodech a tak, takže tomu se chci určitě jako věnovat víc v příštím roku, ale to si to dávám jako předsevzetí, že jako chci se víc jako ještě věnovat tomu trenérství, jakože bikin a wellnessek a tak. No. A tak, měla jsem nějaký předsevzetí s barákem, to je všechno opožděný, to se taky vůbec nedaří, ale tak zrovna u toho stavění. Do Vánoc tam chtěla bydlet vlastně, víš třeba? Jo, letos jsem chtěla na Vánoce bydlet, to vůbec ne. Jako nebo. Jo, ale to nebude příjemný. Jako, zavrozím jsem ohniště, no. To se teda jako nepovedlo, ale to už jsem jako, to už jsem v létě jako věděla, že se to nebude mít šanci stihnout. A to nebyla teda moje chyba, to byla chyba, jako že prostě, že to asi nebyla chyba, to prostě holt tak jako u toho stavění, to je, tam se to nedá vůbec jako odhadnout, prostě letos taky mělo se 15. třeba vylívat podlahy a prostě najednou nám řekli, hele, mrzne se, prostě budou se vylívat až v lednu, jo, něco, nebo střecha, tamhle z toho řeknou ti, hele, prostě posralo se nám něco na stavbě před tebou, takže my k tobě přijdeme až o měsíc později a tak, takže to jsou prostě jako věci, co neovlivníš, takže tak, ale zase jako je to fajn zkušenost, protože jako člověk nemůže furt jenom růst, čil, takže jsem si taky zkusila, jaký to je, když jako chvilu nerosteš, nebo když se vrátíš zpátky. No, takže jako jo, tak nebyl to jako špatný skoro rok. Vrátila videa, dvě se natočily vlastně po roce a půl, co z toho pustila. Jo, takže jo. Aspoň něco se v závěru, jo, se ještě něco dobrýho událo. To je ono. Že lidi byli hodně nadšený. No. Myslím, ale mám novinku. No, mám novinku, to si myslím, že vás bude zajímat. A to je to, že... Jo, to nejseš, to by tady Kuba nebyl. Ne, to ne. To by se neusmívalo. On by nechtěl... To ne. Do bych promlíkl. Ale... Do cikára, hele. Z kravské žaludku. Jdu 21. ledna, tak jdu na 8 dní do tmy. Takže jsem zvědavá. A o tom už třeba mluvíš rok, viď? Mm-hmm. Na to se hrozně dlouho odvažuju, já na to nemám koule z toho. No, hodně se toho bojím. Jo, promiň. 8 dní. Jo, rovnou. To bude velký zážitek. Mm-hmm. Ale ono zase, ty tam nejseš jako ve vězení, ty můžeš kdykoliv odejít. Jasně, a jo. A to vědomí, že můžeš kdykoliv odejít, zase ti ulehčí trošku, víš co? No jasně, jo. Já jsem zvědavá, že to jako vydržím. A ty, jak jsi byl v těch Českých Budějovicích, tak mi o tom mluvil Venca taky, ty vole. Uh-huh. Říkal mi, jestli děkujem, chce jít taky, jo. Právě. Uh-huh. A ono je to i docela drahý, ne? No, jo. Mě to vyjde na nějakých 13 tisíc. Právě mi o tom mluvil, že to je strašná prdel, že ty tam vlastně máš jenom černou vlastně chatku, mm-hmm. Nic, on ti tam nosí jenom to jídlo a občas si s tou popovídá, takhle jich má třeba 15 chatek. Že si zkontroluje, jestli jsi nepotřeboval žít. Jo, jsi neposral, jestli žiješ. Tady, no. A stojí to kolik, 15 litrů? 10 až 15 třeba na ten týden, záleží, to tam máš. Ne? Vezmeš chatu, vymoluješ na černo, čus. Jo. Tak co, nakoupíme nějaký kontejnery lodní, ne? Uděláme u depa.
Hanzi, to tam můžeš dělat biznis. Dobrý biznis. Vždycky jeden za ten den ho tam přijdete zbušit toho člověka, aby to mělo. Máš tam vlastně ticho a tmu 8 dní, jenom ty a tvoje myšlenky. Tak na to jsem strašně jako zvědavá v rámci. Na tom jsem teda jako letos hodně pracovala, tak to byla jako vnitřní práce a seberozvoj. Takže na to jsem strašně jako zvědavá. Jsem zvědavý, co mi poreferuješ, taky mě to jako to hodně zajímá, ale vím, že prostě bych nic takového teďka neabsolvoval. Až bude někdy nějaká klidnější situace, nechtěl bych prostě to... Ale to jsem teďka... si taky říkala furt, jo, ale já třeba fakt jsem jako... To sice jo. Teď někdo šli na 8 dní takhle. Ale já jsem prostě v tolika věcech zainteresovaný, moc lidí chce moc po mně věcí, jakoby vědět, protože musím rozhodovat. Kdybych tam seděl v týdně, jenom přemýšlel, co se kde serem. Víš, jakože třeba umím se představit za rok, třeba za dva, až se splní to, co, na čem se prostě pracuje dlouhodobě. Jasně, no, pojď. A teď do tebe drkám. Osmí, ale jsem na to fakt zjistil, to mě hodně nějak vláka. Tam jsou nějaký limity, ne? Třeba 3 dny, týden, 2 týdny. Ne, ty můžeš kdykoliv odejít, takže vlastně jsi tam na 8 dní, ale jestli odejdeš za 5, víš, vylezeš, to je na tobě. To jakoby já 8 dní. Já jsem viděl, to už dlouho se to dělá, že jo? Co jsem třeba viděl videa od lidí, co to vlastně dělali, že Standa Show ten to třeba dělal, Jankův kámoš, tak vlastně ty, když v podstatě si ty myšlenky třeba utříbíš, nějak se ti to v podstatě jakoby, nevím, něco z toho už získáš, tak fakticky už můžeš odejít. Víš, že seš třeba srovnaný s nějakýma věcma, co chceš a tak dále, že tam nemusíš už jako bejt deal, víš co. Dělá procházka, ne, myslím. Po fightech, nebo někdy. To nevím, já takhle to moc nesleduju, co to. Jako lidi, co tam byli, tak ještě jsem neslyšela, že by někdo řekl, litoval jsem toho, že jsem tam jako šel, byl to ztracený čas. To jsem ještě neslyšela, takže... Takže si myslím, že to bude kvalitně ztracený čas. Já si myslím, ty vado. Já pominu teďka, já si myslím, koho zajímá, co si myslím. Pojde, ale mě to zajímá. Já chci říct, že vlastně, jakoby pominu teďka tu tmu, jo, ale strávit čas se sebou, sám se sebou, bez ničeho, by potřebovalo tolik lidí. No, to je teďka tak vzácný, jakože to dělá tak strašně málo lidí, dokáže prostě strávit čas sám se sebou, ničím nevyrušovaný a sám se sebou se nějakým způsobem vnímat, co děláš, jak se chováš, na čem pracuješ, kam jdeš, co máš za plány, za cíle, co tě baví, nebaví, jako zhodnotit si svůj život a nemyslím do hloubky, ale i třeba jako to, co ten den děláš, to, co prožíváš zrovna teďka, víš co, tak to by potřebovalo strašně moc lidí a tohleto, je takový jako radikální krok, víš to? Ne, že seš doma, vypneš si telefon, televizi a koukáš na sluníčko a posloucháš ptáčky. Ne, tohle to je jakoby hodně velký, že tomu jako v podstatě neutečeš, že tam seš hozený úplně do tý. Myslím si, že by to strašně moc lidem pomohlo. Jenom se na hodinu denně prostě jako takhle v podstatě zrestartovat, vypnout, ale opravdu se ničím nevyrušovat, abys uměl sám se sebou bejt. Protože já si myslím, že hodně lidí neumí bejt samo se sebou. To jsem já přesně. To je největší problém podle mě dnešní společnosti. My jsme tak strašně takový závisláci. Že máš furt co dělat. No. Ano, ano, ano. Dnešní doba je o požitcích. Já jsem si toho všiml, že jsem někde čekal a hrozně mě to stalo po půl hodině. Jak máš furt nějaký přístup k informacím, cokoliv dělat, že jo? Dneska to je úplně v hajzlu. Za 20 let, ty vole, nevíš. Každý člověk se věnuje nějakému rozvoji, nějaký koučové a takhle. Každý ti prostě řekne, nějaký psychologové, co prostě rozebírají nějaký jakoby lidský pochody a takhle, tak ti každý řekne, že mozek se musí nudit a člověk vlastně je k tomu nastavený od příliš, že vždycky to tak bylo. Vždycky si měl nějakou část dne nebo nějaký období, kdy se nedělalo nic. My jsme non-stop aktivní a to si myslím, že nás prostě časem dožene, že nás to vlastně tak vyčerpá. Zestárnem rychleji, přijdou nějaký neurodegenerativní věci prostě a tak dále. A jaký to bude vliv? Protože vezmi si, nikdo z nás nežije tak, jak jsme od přírody nastavení. A teď nemyslím teďka cirkadiální kód, ale myslím tím, že na zimu příroda spí a měli bychom zpomalit. Ty vole, my jsme úplně non-stop jeden bomby. V létě, na podzim, v zimě, kratší den, víš co, delší noc, víš, by se mělo spát. Vůbec to nerespektuje. Ta moderní doba nám dává to, že můžeš jít furt non-stop. A myslím si, že právě třeba jsme kvůli tomu takový chcípáčci, že na všechno trpíme, protože my vůbec... Ale nejsme šetrní k sobě, víš, i kvůli té komfortní zóně jsme takhle, protože jako naše generace se neustále jako rozšiřuje ta naše komfortní zóna a normálně máš, nebo ne člověk, normálně každý jako živočich má nějaký 3 zóny, nějakou zónu svého komfortu, nějakou zónu učení a nějakou zónu stresu. A když to řeknu úplně blbě, tak máš prostě nějakou tady
tady lvici, která prostě má nějakou zónu komfortu, jo, kdy prostě je doma s koťatama nebo s lvíčatama, pak má něco ulovit, tak je v té zóně učení a pak je někdo napadá, hrozí jim prostě život ohrožující situace a jsou až v tom stresu. Jenže my lidi máme tak rozšířenou tu zónu komfortu, že ta zóna učení už je skoro vymizela a my prostě buď máme zónu komfortu, anebo už máme hned zónu stresu a vlastně nemáme tam vůbec tu střední fázi, takže my buď jsme jako zlenivělí, anebo jakýkoliv výstup z komfortní zóny už je pro nás obrovský stres prostě a to je jako docela velký problém dnešní doby, no. Že dneska prostě je to tak? Je pro nás strašně moc věcí stresujících, i když tak? Reálně nejsou a stresující, ale... Rád komfort. No ale právě, ale veš co? Nevadí mi tak vystoupit z té komfortní zóny v určitých věcech teda, ale... Já si myslím, že tohle je právě totiž podvědomí, to je zakódovaný v tobě, jakoby v nás, jakoby v podstatě, že to... Když ty vole, to znáš, když se jdeš otužovat, když jdeš si někam zaběhat, když jdeš něco takového, vyplavíš si nějaký ty hormony, něco, co právě je takový ten boj o přežití, nebo takový to tvoje, to živočišno, jako víš to, ta podstata tvoje, tak to ti udělá hrozně dobře, je to hrozně se potom cítíš skvěle a tak dále, víš co. Protože to máš prostě v sobě, protože to jsou hormony, to je něco, co si jako neskypneš, neřekneš hlavě, že tak mi nebudeš, víš co, to tělo to prožívá automaticky, Stabčo má pravdu v tomhle s tom, no. Bohužel my žijeme tak komfortně, že vůbec nemáš ty výzvy prostě a degenerujeme. A pak naprostá maličkost je pro tebe vlastně výzva a stres, přitom prostě před x rokama to byla absolutně jako normální součást dne a dneska se prostě děcka stresují z domácího úkolu, přitom tak. Prostě jakože berou antidepresiva, protože po nich učitelka chce prostě u kosmatiky, víš co. A zase třeba jsme u toho dopaminu, že jo, právě máš tolik té zábavy, že vlastně potom ten dopamin už ti ani nezbývá na to, aby ses něco učil novýho, aby ses motivoval do něčeho, aby ses udělal nějaký pevný režim. Jak si chceš dopaminovat a nechce se něco třeba dělat. A vlastně nejhorší je, vlastně prostě teď bych chtěl hrát hry, ty vole, teď bych chtěl pařit, jak se mě. A nejhorší je, to vlastně v podstatě víš, podvolíš se tomu, takže ten dopamin vyplavíš a teďka, abys něco dělal, nepozor, abys něco dělal, tak potřebuješ silnější stimul toho dopaminu, než ta třeba věc, takže se jdeš kouknout na no, nebo si dáš nějaký brutálně jídlo, prostě sladký sračky, něco takového, nebo jako víš, že to... Najednou. A vlastně se úplně celý vyžíváš a potom, jakoby, když to v podstatě špatně nafázuješ, že to třeba děláš dopoledne, tak celý ten den máš pití. Jo, to už nic neuděláš prostě. Proto vlastně by se tak mělo dát, se říká, po práci zábava. Jo, něco na tom bude. Musíš si říct, třeba udělám tohle a pak si můžu užít chvíli. Limitovat se, jo, prostě limitovat ano, se. Neustále se limitovat. Vyčlenit si čas, teď se pracuje, tak nebudeš se rozpilovat telefonem, víš co, nebudeš čumět na TikTok a takovýhle. Víš, jakože prostě dáš si fakt zásadou nějaký takovýhle věci. A podle mě stačí malý věci, že si řekneš, hodina bude aktivní přes ten den. Hodinu budu vystavím se nějakému diskomfortu a to může být, že se jdeš projít, že se budeš otužovat, že si přečteš knížku. Stavím se diskomfortu, jdu se projít. No, ale víš to jsou právě ty malé věci, které se sčítají. Já musím mít do byly, ty vole, objednám si něco. Ale víš to, ty si dáš hodinovou procházku a za měsíc už ti nebude stačit hodinová procházka. Stane se z toho nějaká další výzva nebo něco takového. A měl by se po malých krůčkách, abys to udržel. No. Takže to je dobrý, Sebčo, jsem na to zvědavý, na tu tmu. Je to super. Chcete k tomu něco, kluci, říct? Co taky zvědavý na tmu? Zasnem. Chodí se i ve víc lidech. Tak to, ježiš, to jsem řekla. To je nebezpečný. Ne, to nedořeknu ani tu myšlenku. Nedělali. No, já jsem hnedka ukončila ten myšlenkový proud. A co jsi chtěla říct? No, chtěla jsem říct, pojďme všichni do tmy, ale jako pak. Tak co, nemusela, kdo to je? Nemusela jsem to doříct, tu myšlenku. Na 8 dní bych tam ani s Jankem sám nešel, typu. Ale jak bys to vždycky mal hodit na toho druhýho, že jo? By se tam tak, no ty bys to hodil na toho druhýho, vole, vždycky. Hej, víš co, jenomže, jakoby nikdo by nevěděl, koho kdo rapuje, víš to, ale u nich, jak mají ty plnovou si, bys vždycky věděl, kdo z nich to je, víš to. No, jako nás tři rozlišit čistě pod mě zas tak jednoduchý není. To si myslím taky. Nemá fousy. To bys nerozlišil pod mě. Jo, jako, já bych ti šel na tu utrženou pracku, hned bych věděl. Já bych nahmatal to malý péro, hned bych věděl. Tamhle Segalovi vlasy dlouhý a tady bych vytáhl pár vlasů, ale já střel nechavím. A poznal bys co, že se naseru? Ne, tak ty bys mě začal lízat, takže bych poznal, že jste ty. Hlavně Kuba, ten by byl jenom v rohu, ticho. Nikdo by nevěděl, že tam je, víš co. Pohmatu bys mě nepoznal nic. No nemyslím, že by to bylo tak lehký jako. Já se jako... Hlavně k čemu by ti to jako by bylo rozeznat. No, jako. Abych věděl, kdo mě muší zrovna, bo. Tý nudy. Že bys jako řekl Hanzi, prosím, Hanz, ježišmarja, poznal jsi mě, tak sakra, tak já přestanu. Hele, co vy a ty předsevzetí, dáváte si? Já si vždycky píšu seznam, no, těch plánů.
Já jsem si jako spíš kariérně. A ty myslím to přece vzetí, že si řekneš třeba jednu tu věc, že chceš změnit v životě a makáš na tom od toho ledna, že si řekneš nový rok, příležitost. Tebe spíš mám jako nějaký kariérní než takhle. Jako ty seberozvojový, to podle mě nepotřebuješ, tomu je začátek roku. No prostě to bych se hádal. Prostě si řekneš teď, a ne jakože tak prvního. Přesně. S tím souhlasím. To je, ty vole, ten největší problém většina lidí, že si říká, souhlasím, až na nový rok, až takhle. Třeba, reálně tu změnu nechtějí. Třeba vždycky, když si řeknu, že třeba začnu dietu v pondělí, takže jdu jak prase do pondělí, pak to odložím do úterý, pak to udělám, ale když začnu dietu teď, tak prostě hotovo. Jo. Jsem mu začal teďka. To je ten největší kámen. A strašně moc lidí potřebují ten input toho nového týdne, toho nového roku, toho nového měsíce. Mě to dělá hroznou zlotu. Ten komfort, že ho nechtějí opustit. Ale strašně moc lidí to potřebuje prostě. Já jsem si třeba řekl, že teďkom jakoby, že začnu držet jídlo, ale fakt, že úplně třeba dobře zná, to zkusím co nejvíc seknout. Proto nežereš to moc cukroví. Ne, tak žeru dneska jakoby, ale začal jsem to už, řekl jsem si ten den a už jsem to začal držet. Jo, to, že ještě si Vánoce dám řízek, to je jedno prostě, pár dní tam bude, ale už jsem začal hned, ty volný dny, nenechal jsem to na nový rok právě, víš co, protože jsem věděl, že když to nechám do nového roku, tak budu každý den žrát hovado, abych si to ještě užil, víš co. Ne. A to je ten, právě ten problém, že když víš, že za dva týdny už jíst nebudeš, tak máš každý den nutkání ještě si to nahnat. Mm-hmm. To je pravda. A ty reálně sežereš od desítky tisíc kalorií navíc jenom kvůli tomu, že máš pocit, že něco uteče. Ono je to v podstatě lepší. Ono je to v podstatě pro mě lepší, protože já si třeba dva dny, tři dny dám fakt ten strikt, pak tady si dám třeba Vánoce, tohle všechno s váma cukroví. Tady si dám třeba Vánoce, jak kdyby normálně. Pak si dám třeba zase dva, tři dny strikt, víš co, pak ještě druhý den, tohle u babky druhý den pohodička, všechno a pak zase pojedu normálně už. Že si jakoby budu mít taky pozvolený nástup, víš co. Že většina lidí stejně začne strikt a neudrží to ten týden ani. Jako za mě největší schopnost u těch diet je právě umět, že třeba začnu dva týdny před Vánocema, pak si dám tu večeřu a pak pokračuju dál, že většina lidí má to binární myšlení a už je to stejně v prdeli. A ono není, to, že si sežral jen 1000 kalorií navíc je konec. Jako, a hlavně i to psychický, že si tohle to řeknou a už je to v prdeli, tak jim vlastně ještě víc je to... Ale mně to přijde, kdyby někdo třeba přišel do kasina, prosral 20 tisíc a řekne, tak už můžu prosrat i barák. Ale tohle si dost často říkají, bych řekl, vole. Jakože to, že jeden den jsem přes kalorie, neznamená pro boha, že mám sežrat dalších 10 000 kalorií a to to vyřeší jako. Já to nám s dietou, já řekl jsem si to podobně. Vyšel teďka ten Witcher update na PlayStation 5 a já jsem si řekl, nebudu to dávkovat pozvolně, budu pařit od rána do večera. A naštěstí, tak to má být. Teda ono to je neštěstí. Didibusteč.com. Byl jsem nemocný, měl jsem takový horečky, že jsem si myslel, že už vás nikdy neuvidím. Takže chtěl dohrát Witcher aspoň. Kámo, já jsem se psal závěť, tyvo, nedělám si prdel. Fakt jsem si dal poznámky, co ale musí prostě když tak dát. Tak mě může horečka... A byla z toho pánská rýma. Mě může horečka zabít, jo, takže ne, fakt. Ale co jsem chtěl říct, a vlastně vyšel zrovna ten update na Witcher na PlayStation 5, takže jsem pařil. Já jsem nebyl schopný nic, jsem byl jenom na gauči. Já jsem prostě... A bylo ti dobře, ne, když jsi hrál? Jo, protože konečně jsem měl ten čas na to. Takže vlastně. No. Jak jsem koukal, poslouchal nějaký podcast, tak to vlastně, jak se bavili o dopaminu, tak říkají, že vlastně hraní hry, která tě opravdu baví, vyplavuje víc dopaminu jak sex. Hele, Kubovi už je taky 26, Kubovi je Sebče 25. Za měsíc. Za měsíc. Hanzovi je taky už je starý. Co? Tenko. Máte něco, co byste poradili svýmu mladšímu já? Nikdy jsem se vás na tohle neptal. Já jsem o tom dělala vyloženě post. Na svý 25. Tak jsem tam napsala 10 nebo 12 rad, které bych dala svému. Ježíš, 12, jo, tak to bude. Které bych dala svému o 10 let mladšímu. A jednu věc bys mohla vypíchnout. Najděte si ten postu, Sapči. Jednu věc? Úplně se vyser jako na to, co ti kdo říká, orientuj se jenom podle toho, co kdo pro tebe dělá. Zajímavý. Přemýšlel jste nad tím někdo? Někdy? Já bych mu poradil, ať dělá všechno stejný, co dělal. Jakože to, co jsem dělal, i ty píčenky, co jsem udělal, tak mě zavedly tam, kde jsem teď. A teď jsem tam, kde mám být. Tím pádem i ty špatné věci byly v konečném důsledku dobrý. Dobrý point. Já nevím, já bych spíš všechno možná urychlil trošku. Že jakoby všechno dobrý, co jsme udělali, bylo dobrý, nic bych neměnil, prostě i ty fuck-upy, i faily prostě, ale urychlil bych to trošku. Tak začali jsme pozdě ze vším. Jo, ale že přijde mi, že prostě dost často třeba vejstím úplně zbytečný čas, že jsme to všechno mohli víc do sebe nahňat, to by jsme to víc užívali. Takže bych chtěl méně vejstit čas. Není čas ztrácet čas. Není čas ztrácet čas prostě. Vejstit čas,
Jako přemýšlel jsi s tím někdy, Peťo? Přemýšlel jsem o tím. Co bys poradil svým mladším já? Ať koupí bitcoiny. To je fakt jediný, co bych mu řekl, co bych mu říkal jinýho. Já nechci, aby se něco měnilo. Mohlo by být, kdyby se něco změnilo, tak kdo ví, kde by to dopadlo. Číslo ve sportce budou tu. No ale ty bitcoiny bych mu řekl, ať se nechá. Jo, ale že tohle je cheat, že to není obecná rada do života. Než se vlastně vrátím já. Ano, Janko, rada do života spíš. Tak to je taky bitcoin. To je rada do života. A teď už se to docela nevyplatí, ne? Furt by se to vyplatilo, kdyby je nakoupil. Mý mladší já, kdyby nakoupil bitcoiny. Chápeš tu pointu cheatu? No. Tak když si až nesmrtelnost ve hře, ty debile. Kvůli tomu, že víš dopředu výsledek, že jo? Ano. Tak co bych mu radil jinýho, když vím výsledek z té. Jenomže, ale ty mu máš poradit, jako by on by nevěděl. Že mu nemáš radit, jak rozumíš. On by neznal budoucnost. Co bys mu jako poradil, aby se změnil? Ale já to chápu, ale všechno je čistě. Ty chceš jenom čítovat, chápu. Co bych mu jinak radil? Já znám tu budoucnost, když jsem mu vrátil, tak mu řeknu, tohle nedělej, nebo buď hodnější, protože vím, jak to dopadne, že jo? To je úplně stejný význam, jak s tím bitcoinem. Přemýšlel jsem zatím ty, Janko, někdy? Jo, já bych asi dřív začal řešit peníze. Já jsem hrozný roky je měl jako úplně na háku, ale jako tak strašně na háku, že si to nemůžeš představit, že v podstatě dokud za ten měsíc byl na nule, tak mi to bylo jako jedno. No tak mi řekni bitcoiny, já ti dám. Ne, jako, že dřív bych to začal řešit, že bych jako dřív začal vydělávat, dřív bych začal něco odkládat, dřív bych si vzal ty pošku, víš, jako, že tyhle věci bych začal řešit dřív, to je tak asi jediný. Jinak ty zážitky, co jsem měl, absolutně nelituju a stálo to všechno za to. Jako všechno, co jsem tomu obětoval, stálo za to. To, jako to ono, hypotéku možná řešit dřív. Spíš mě zajímalo, já jsem si vždycky říkal, co kdybyste se mohli vrátit do nějaký doby ve svém životě a je zase tam tuď, jestli by se vám to chtělo. Jo. Třeba do 20, že byste se vrátili svých. Peťo, já kdybych věděl, že po smrti začínáš od znova, tak už tady nejsou. Já bych jel v loopu prostě 18-28, kámo, furt dokola. Dal bys další šanci. Já bych to točil. Vždycky v 25 pod kamion a znova. Já bych nechtěl, jakoby... Já bych nechtěl dělat všechno znova, ty vole. Já strašně bych chtěl. Já jo. Strašně bych chtěl. Bylo by výhoda být mladší teďka, to jo. S těma, ale... takhle, s těma vědomostma, co máme teď. A i bez nich, klidně bych to celý projel úplně znova. S těma vědomostma, co máme. Protože to byl zážitek. Bylo bomba prostě. Já jsem jako přemýšlel nad tím, co bych poradil mladšímu já, tak asi jenom, aby si jako neidealizoval lidi a brali, jaký jsou. Jakože víš? Já nevím, jestli jsem to řekl srozumitelně. Jo, to je pravda. Taky. Prostě brát lidi, jaký jsou, a nemůžeš být zklamaný a neidealizovat si prostě lidi, jako třeba. To je hodně podobný to, co moje. Dělo si na základě toho, že ti někdo jako něco vykládá, že jo. Takovej budu, toto budu dělat, který se vlastně orientuješ jenom tím, co dělá a neříká, tak vlastně si ho ne, slov, takže si ho vlastně neidealizuješ a vlastně. To asi jediný, no. Jinak... Jinak jakoby žiju nejkomfortnější, ale jakoby takový nějak jako nejlepší život teďka. Teďka je podle mě můj takový highlight životní jako. A protože když jsem byl mladý a všechno na to, tak jsem prostě, jako to bylo od nepříjemný práce k nepříjemný práci, víš co, jakože jsem makal hodně akorát a tak a nikdy jsem se nějak nedostal nikam. Máme úplně opačně. A ty se máš na p***u. Měl desetiletej highlight, teďka musím mít z nějakého důvodu prostě všechno vyřešit, že jo. No protože já jsem, jak říkáš, ty si pozdě začal řešit věci, já jsem to jako, no. Nevím, poslední 10 let prostě na to makal, tak třeba teď toto. A ty si neumíš představit, jak moc jsem neřešil věci. No podívejte, kolik problémů vyřešili bitcoiny. Ale jako víš co, když to byl mladší, tak chodil jsem třeba, měl jsem v p***í srdce, taky mě to bavilo, bylo to super, že jo, ty zážitky byly bombový, taky bych to rád bral. Jako zase takhle. Jo, já měl taky super zážitky, ale pak jsem si říkal, kdybych zase dělal všechno znova, co už jsem dělal, kdybych jako bych chtěl, aby to šlo stejně, víš co, točit stejný videa, točit tohle, no. Musel by se to úplně změnit všechno. Znova bych dal války, ty vole, nenechal bych je nikdy umřít. Hans taky asi, nevíte. Amíci poslední. Takže ale, bitcoiny. A jaký třeba byl nejlepší citát, co jste letos slyšeli? Citát? No, nebo něco takového jako... Něco od Revolty. Tak se nejít směju vždycky. A ty máš co za citát, že? Já nesnáším citáty. Tvoji ženu by měla uklízet, uklízečka, ne tvoje žena. Co? To někde říkal. Kdo? On? Ten Revolta, no. Jo, takhle. Že proč by tvoje žena měla uklízet? Zaplať uklízečku. Za, co to říkal, za peníze si štěstí. Tím nechci říct, že holky mají jako uklízet, ale prostě, že to na tebe to sedí, chápeš? Máma mi furt říká, ať si zaplatím uklízečku. Za peníze si štěstí nekoupíš. Máte jaký citát? Ale uklízečku jo. Ale uklízečku jo.
A když připlatíš, tak uklidí víc věcí. Já jsem si chtěl koupit Liliputa na natáčení a nemohl jsem ho sehnat, vole. Takže za peníze si... Se neprodávají už všechno třeba. Všechno se nekoupí. Už se neprodávají. Ještě do Loňska to šlo. Ty kvůli Valbertu, nebo? Ne, tak jako my, já vím, že kamarádi kupovali na rozlučku. Jako ty tunely, že jo? Tak... Liliputa prostě. A že s nima fakt pařil celý den. Kupovali nebo pronajali? Je taky blbý, že si ho pronajali. Jako, nebo se prodávají normálně, ježišmarja. Je to jako blbý. Hans se ho chtěl koupit, vole, na poličku. Ale jsi to brál jenom, když je potřeba. Na videa jsem chtěl. Jako, že by bydlel v boudě u vás, nebo co? Točili bychom videa, šli bychom cvičit, k tobě bychom jeli, vařil by si takový. Ale když si v minulosti lidi měli na zahradě druida a ho měli jako status symbol, že prostě jim na zahradě žil druid. Hele, všimáš si ten Interstellaru? A on by tam chtěl Liliputa. Počkej. Peťo, to nejsem špatně kvůli Liliputům. Všimáš si toho Interstellaru, co řekl Janko? Druida. No jasný. Kámo, dneska jsme točili video, co vy jste vlastně viděli včera, vánoční speciál na Bolivu. Budeš mít druida plnou hubu dneska. A mluvili jsme tam asi 10krát. Je to tak? Janko, o druidovi. A ty teďka úplně random řekneš něco o druidovi, ty vole, takže jsem hotovej z toho, jak je to možný, jako. Vidíš to napojení, ty vole. Začnu také, já jsem totiž koupil, já jsem taková byl makru na dnešní jako recept, jo. A koupil jsem si piškoty. Ty piškoty jsou od firmy Druid. A pozor, já jsem si koupil v makru balení, kde bylo 14 balení piškotů, koupil jsem si dvě ty bedny. A ona mi namarkovala místo jakoby 28 balení, 28 beden. A? Jenomže já jsem to nakládal, neřešil jsem to, takže jsem vykešoval 10 000, vole, ne? Chápeš? Já jsem nakládal, pracovala tam nějaká Ukrajinka, víš co, řekla mi, tak já jsem nerozuměl vůbec. Prdnu kartu, víš co, uklizím dál, vole, kód, čus. Pak mi dá fakturu a říkám, do piči. 9 500, vole. A to byly bio piškoty. Za druida. Jo, 9 500 za piškoty, vole, kokos nějaký a tohle 100. A ona si takhle vzala tu fakturu a říkala, o, to jsou bezlepkový piškoty. A já, počkejte, tak to já nechci, jaký bezlepkový piškoty. No, takže jsem šel na kasu to vyřešit a tam mi říkal, jo, ta báka debilní, ne, na té kase. Typka na kase další, víš co. Ta báka debilní, to ona vám naučtovala, 28 beden, ty vole, no tak mi vrátili prachy, víš co, vrátili mi 6,5 tisíce prostě, ale... Tak ona si ty zbyly bedny chtěla vzít domů, že jo? Že ty to zaplatíš, no, už tam nechali, vole, když takže, to celo, bylo mi to trošku divný, že jsem tam nechal skoro 10 tisíc a vyřešil jsem to naštěstí a byl to druid, byla to makie. Ty piškoty se mnou druid. To mi došlo. Jo, dobrý. No. Žádný citáty nemáte? Nic ne, takového? Co vlastně, vole, vy s motivací má citáta, já to úplně nesnáším. To nemusí být motivační, to jsou nějaký takový, že někdo něco prohlásí nebo něco jo, takového. Tak citáty teď si neřeknu, nevybavím nějaký většinou z her, to je taky pičoviny, jo. Ale... většinou zajímavé jako citáty, jako komentáře na YouTube. Ale myslím jako na cizích videách, ne na našich. No třeba od Standy, ať jdete na pivo do Brna. Na podcastu psal. Jo, co? No, že Alenka si tě nezaslouší. Že... Jo, tenhle, no ze Standou se musíme někdy vidět, musíme to říct. Něco, co nevím, ty vole. Mně se strašně líbí citát, který používají u nás na Moravě, když jako se pije a pak jako se má řídit, tak u nás se používá jako všechny nás chytit nemůžou. Tak to je aspoň dobrý. Takže jako... Já to nemám rád, mě přijde, že ty vole 90% motivátorů, ty vole, a my vlastně udělal. Máš to rád, že všichni můžou být. Ale já jenom říkám, že nesnáším ty motivační hovna, co jsou plný internetu, ty vole. Jako, že mě třeba to motivační právě. Mě třeba citát, co mě zaujímalo. Vím, já mluvím teď o tom přímo. Byl, že filmy musí dávat smysl, život žádný takový omezení nemá. To je docela hustý. Vidíte, že ti může stát taková bizarnost, co by si ani ve filmu neuvěřil. Jasně, scénář nemyslíš, jo. A je to pravda, jako. To je jenom život, no. To je docela dobrý. Nemáte nic takového? A máte nějaký video za rok 2022, který vás nejvíc obohatilo, nebo si jako pamatujete jeho obsah, že jste si řekli úplně ty vole? Jo, to naše, nebo jaký? Jako video, jako jakýkoliv, naše. Jakýkoliv, v čeho jsem si něco odnes. Jako naše, myslíš? Ne, jakýkoliv video, na co jsi třeba sledoval. Já třeba, jestli teda můžu začít, já jsem viděl video od Petra Máry, co bych poradil vlastně svému 20letému já, který se mi strašně moc líbilo, říkal tam strašně moc zajímavých takových věcí, že ono už má přes 40. Co by si jako poradil ve 20 letech nebo něco takového. Tak to bylo zajímavý video, to si pamatuju, to mě, na to se koukněte. To bylo takový dobře obohacující. Já vím, že kdybych si radil, tak se vstane poslechnu, protože jsem kokt. Jo, ale on třeba mluvil o věcech, že prostě není nejdůležitější být jedničkář.
Chápeš, že ne, se potřeba honit za věcma, no, které v životě úplně v podstatě nemají takový smysl, jaký my si myslíš, když jsi mladý. Takový, jakože trojkaři mají kolikrát větší tah na branku. Tak to jsem viděl. Ale to říkalo tolik lidí, mi ty to známkama. Je to pravda, no. To bylo fakt zajímavý video. Bylo úplně zbytečný honit za nějakýma jedničkama v té škole a tryhardit, ty vole, protože to člověk to ani nepotřebuje pořádně. Jenomže my potřebujeme tu společnost nabůstit, to neříkej teďka, že úplně. Já jsem se třeba ve škole nikdy nesnažil. Nikdy. Já jo, já jsem byl jedničkář, dvojky jsem měl nejvíc. Já ne, no. Já jsem na střední už potom ne, ale prostě hotovo. Tolik byl práce. Byl jsem jedničkář, měl jsem jenom trojky. Tolik práce vlastně k tomu, abych se učil něco, co mi je k hovnu teď. Co o tom je, tam, se mu směješ, ty vole, ale je to tak. Jako tom, jenomže no, by to nebylo hovnu, ne, tu grafiku děláš furt, ne? Ta grafika byla super. Proto se to máš tam. To byla praxe, ale já myslím jako prostě ostatní věci. Češtinu. No, to fakt nikdy. Kubo, ty sleduješ hodně takový nikdy motivační videa od toho Jordana Petersona? Říkám to správně? Tak jako jakákoliv přednáška od Jordana Petersona je výborná, ale on jich má desítky, stovky prostě, takže není jedna, kterou bych vytknul, ale doporučuji jako skouknout něco od něj. Je dobrý, kort pro nějakého mladého kluka. Což umíte anglicky, doufám, že umíte anglicky, figure, no. Prosím, no. On je fakt dobrý. Ještě nějaký video? Já bych teda jenom bych vám chtěl připomenout, i po tomhletom díle natočíme bonus pro vás, pro členy, bude to takový děkovný videíčko, takže děkujeme, poprosíme odběr a tak dále. A teďka bych chtěl shrnout. Subscribe. Teďka bych chtěl shrnout vlastně celý rok toho podcastu jenom v nějakých číslech, jestli bych to mohl říct. Yes. Hele, pojď do nás. Letos, překvapivě, Hans už to řekl, jsme natočili 22 epizod, to je 22., která vychází den před Vánoci. Dosáhli jsme 55 000 odběratelů, 6 milionů views a na Spotify máme 500 000 poslechů. Jo, je to nějaký 491 tisíc, ale když, jo, je to hodně, když to zprůměříš na tu epizodu, jako průměr na té epizodě máme nějakých 27, 28 tisíc, něco takového to nějak je. Jestli to nějak, jo, možná tak vychází, je to nižší 25 tisíc nebo tak nějak. No a mohli bychom si dát nějaký ceny tady v podcastu třeba, já tady několik mám, mohli bychom odhlasovat. Dobrý. Největší skokan do řeči, kdo si myslíte, že to asi byl? Tak to jsem já. Taky mám takový pocit. Já si myslím. Vždycky, když tady byl nějaký host, Kuba ho neustále přerušoval konstantním mlčením. Já tam budu pracovat. Já budu ty jsi vždycky vyvedl z míry tím, že jsi nic neřekl. Já viděl ty oční kontakty, jak tady probíhaly a ty prostě furt kamená tvář. Ty hraš tu hru. Já sněl vždycky mám stare down takhle. Takže dřív mrkne. Největší skokan do řeči není ani Janko, ani to nejseš ty, Peťo, ani to nejsem já. Já čekal mezi náma dvoma, co to bude. Je to Kuba? Jsem to já. Největší skokan do řeči, že jo? Vy si s tím nesouhlasíš? Určitě. Shodli jsme se, Kubo. Není zase na straně, že to nevyhrál, tak. A přitom to není jako dobrá jedna, teda. Jedna věc, na kterou celý rok bojuju a hovno zase, že? To není dobrá cena, to jako nejvíc krát se posral. Tak někde. Teraz si vymyslíš sám? Někde je profesionální řečník a jsem profesionální mlčník. Mlčník. Lepší než nočník. Profesionální. Profesionální. Nebo moučník. Myslím, to platí někomu. To je člověk, co dělá noční směny, Peťo, co jsi myslel ty? Adela. Jako máš měsíčníka, slunečníka, tak máš nočníka. Konečníka. Konečník profesionální. Bejt můžeš, no. To dělá dost lidí, jakoby. Pak tady mám největší absence. Kdo si myslíte, že to je? Kuba. No, já mám taky pocit. Co taky, jo. Není možný. Ale to je pravda, podle mě. Teda. Tam to nebylo, jo. A bydlí skoro nejblíž. No. To je bydlím. Bydlíš. Hej, po mě a po Pavlisovi. No. Kdo si myslíte, že se nejvíc roztahuje na podcastu? No já si myslím, že zase Kuba. Tady. Oni dva. Podívej se, kolik zabíráš místa, ta kamera, to je těžký vycentrovat vždycky. Ne, my máme s Kubou tady vážný problém a to jsou ty nohy. Jo, jo. Ty nohy nejsou až úplně na kraji a my tady. Jako když se kouknu na vaše lejtka, ano, máte problém s těma nohama. Kamo, naše lejtka, se sem prostě nevěděl. A to já mám malý taky problém. A tu nohu bych navrtal sapče. Vedle trošku a tady tu věď taky bych dal do prdele. Ty bys Savči navrtal jinou nohu, jo, nějakou? Tuhle nohu bych jí dal mezi nohy. Ježišmarja, pokračujem. Pojď ale nepřijdej se tím cukrovým, to obložíme to naše obrovský tím, takže bude ještě žranice. Jsem tohle, já si mám srandu. To jsou bílky jenom, on žere bílky, no. To jsou nějaký indiánci, viď? Nebo něco? Pusinky. Hustý. Takže pusinky od Sapče, každý by chtěl. Takže já si myslím, že se nejvíc roztahuje Kuba. Shodneme se na tom taky? Ano. Super. Já nevím, jak moc se roztahuje Sapče. Ještě. Sapče má pusinka. Záleží. Na podcastu moc ne. Jak záleží, jestli má kratný. Tak. Šmarka. Tak. Co třeba do nejvíc přeskakuje od tématu k tématu? Já si myslím, že Kuba.
Jo, počkej, já jsem to nepochopil, my teďka šikanujeme Kubu. Mě. A jo, Kuba. Počkej, to není šikana. Já tak jsem to jenom chytil pozdě, ale už já si myslím, že on tím mlčením vlastně se furt nevadí, přeskakuje, on je úplně jinde. Nevadí. Musíte si, hele, takže to 4-1 už. Kdo má nejvíc negativní Kuba. Feedback od lidí? Kuba. Rozhodně ne. Prostě. Kuba dneska bude mít trest snad, já už nevím jak jinak. A kdo je nejméně otevřený na podcastech? Kuba. Sapča. Já si myslím, že Kuba. Nebyla tu ani jednou otevřená. Sedím vedle ní a vidím to. A je Kuba. Takže jsem vítěz. Pak tě chcem sešvihat, jestli by to šlo. Prosím. Ne. A 10 korun má Pupendo? Já mám jenom pajdy. Bičem nebo barem? Ne, tohle to byla jenom taková strana na odlehčenou, že napsal jsem si tady nějaký věci a všude jsem si dal statistiky. Já jsem si dal jako Kuba, takže to byla jenom taková prdela, jsme to trošku odlehčili. Jo, byl to for, prosím vás. A ty lidi, nerysujte Kubu, že největší skokan do řeči, že to je prdel, že to nemůže být Kuba. Co jsem já, no ty. Samozřejmě. A nevím kdo. Já bych tomu podle témata. Já bych tomu tomu chtěl říct. Hoven, já reagujem, když někdo řekne kravinu. Já bych chtěl zrekapitulovat všechny epizody, že to třeba projdeme, něco k tomu řekneme, ale chtěl bych říct na závěr tohoto podcastu. To. Kluci, já jsem vás nechtěl přerušit. Ne, my jsme jim říkali, že kdo si skáče do řeči víc. A on jenom, že při irrelevantních věcech a při hovnek. My bychom vám asi jako všem chtěli říct, nebo já hlavně budu mluvit teda za sebe. Ale celý ten rok prostě nikdo tady není profesionální řečník, prostě spoustu věcí se povedlo, spoustu věcí bych taky udělal jinak, řekl jinak třeba a nechal bych někoho víc mluvit a neskákal, protože to jsou jenom zkušenosti, takže tenhle ten rok beru jako zkušenosti. Myslím, že se to posunulo k lepšímu. Dost. Jak být lepší v tom, co jakoby děláme, jak předávat relevantnější informace, ale rád bych ještě teďka na závěr řekl úplně, že tohle to Kuba to řekl i v novém videu, hrozně dobře, když se pisoval ten rok, jedná se v podstatě toto o takový diskuzní podcast o tom, že 6 lidí hovoří na nějaký téma, není to vlastně ten podcast face to face, že hodíš dotaz, čekáš odpověď, hodíš dotaz, čekáš odpověď. My volně diskutujeme na jakýkoliv téma, dneska jsme se dostali taky od tématu k tématu, ale je to prostě náš diskuzní kroužek. To má 22 dílo, mohli by to pochopit fantastický lidi. Fantastický pětky, čas od času přineseme i nějaký téma, jako je doping, plastiky, imunita, nevím co všechno, čas od času si prostě jenom tak popovídáme, co se stalo, jaký bylo léto, Mr. Kubelík Show a tak dále, takže my vám děkujeme za tu zpětnou vazbu, všechno samozřejmě nečteme, všechno si nemůžeme vzít k srdci, všechno nemůžeme řešit a tak dále, ale je to pro nás důležité, takže vám děkujeme. Jde jenom o to, že někdy se ty věci hodnotějí jakoby strašně snadno z pohledu toho diváka, než když jste účastníky toho, těch věcí třeba. Třeba to, že my se vlastně neslyšíme, jak tady vlastně mluvíme do těch mikrofonů, to znamená, když se třeba tady bavíme a tady se teďka začne bavit Janko s Péťou, tak jasný, že v tom vy můžete mít madlajs, protože vy slyšíte v tom mikrofonu všechno, ale já když tak koukám na vás, tak nevnímám tolik, jak oni se tam baví, protože nemám sluchátka, že to je z těch mikrofonů, že si to uvědomíš, víš, že řekneš nebo tak. Takže spoustukrát se skákalo do řeči, všichni to víme. Vzali jsme si z toho něco, poučíme se, budeme to samozřejmě dělat líp a tak dále, ale jsme jaký jsme a to věřím, že ten podcast dělá trošku unikátní, protože je to trošku něco jiného. Není to ta klasická debata, co známe z netu, že jo? Je to prostě fakticky diskuzní kroužek. Jsme největší podcast v Československu. Já počkám, až můžu. Jsme? Povídej, Janko. Já bych jenom chtěl říct, že ono ještě v těch komentářích to občas může trošku zavádět, protože vím, že v těch komentářích jako víc lidí psalo, že jim vadilo, že jsem někomu skákal do řeči, a mě po tom dopingovém podcastu napsalo třeba 400-500 lidí, že to bylo úplně úžasný. Takže rozhodně jsou stovky lidí, kterým to jako sedělo a kterým to jako vůbec nevadilo. Jo. Takhle to je vždycky, jakoby v podstatě ozývá se malý procent lidí ti dá jakoby jsem asi 4 dny odpisoval každému. Nějakou zpětnou vazbu nebo něco takového a je samozřejmě je v pořádku negativní. Tak pište do komentu a ne jemu, kurva, a dejte odběr. Pozitivní zpětná vazba, ale je v pořádku i ta negativní zpětná vazba a jenom inteligentní člověk chápe, co je oprávněná kritika a nebo co je nějaký nesmyslný hej, když tam někdo nadává a píše prostě fakt nadávky a je zprostý a tak dále. To není prostě objektivní kritika, že jo? A ta negativní je důležitá z toho pohledu, aby jsme nejenom zůstali nohama na zemi, ale aby jsme to mohli posouvat a věděli, co zlepšit. Když nás jenom lidi budou plácat po zádech. Dneska si myslím, že to tak trošku je,
Že musíš prostě jenom prostě být pozitivní, přemotivovaný. Pozitivní a to nesnáším. Když někomu něco řekneš, tak musíš dát pozor, jestli z toho nebude mít deprese, úzkosti. Ale já je nemám rád, když vím, že ale jako, že jsme v tomhle takový přecitlivělí. Že když vím sám, že něco není dobrý na tom videu, to na ty limity, nebo mi to nepřijde tak dobrý a lidi tam píšou, je to super. Ale víš co, dneska i kámošovi nebo někomu řekneš prostě, že to je na piču nebo takhle, tak ten člověk to jako veme to, na ne, právě že myslím si, že spousta lidí má nějaký kamarády a oni si mezi sebou už to negativní nic neřeknou. Víš co, setkám se s tím pořád. Ty pak řekneš o někom, že je třeba tlustej, víš co, a on se urazí, ale přitom on má kolem sebe ty kámoše, víš co, a oni mu neřeknou, hele, ty čo, nejseš už trošku tlustej, do no ono jde spíš řeknou, o to. Seš dobrej, ty to nevadí, že chcípneš za chvíli, vole, že seš nemocný, že seš k hovnu. Ale mistr světa aspoň. To jo. Ono jde spíš o to, o čem ty mluvíš. A to je vlastně celkově prostě. Ještě tam hraje jednu roli, jestli to je fakt, pokud se popisuje fakt, to je negativní, tak je to fakt, to není nic smyšlenýho. Když o někom řekneš, že je tlustej a je reálně fakt tlustej, tak si popsal fakt a je přece úplně jedno, jestli to je Pepa, nebo Johnny, nebo Tomáš, protože to je prostě konstatování toho faktu. A nemyslíš to přece, že jenom ten jeden je tlustej, když bude 100 tlustej, rozumíš? A ne, takže ani nejde o to být tlustej, jde o to, že oni si to mezi sebou neřeknou, víš co? Ale jde o to, podívej se, jak jsou lidi přecitlivělí. Někdo řekne o někom, že je tlustej a je z toho prostě. Ale vem si, je to dost nebezpečný, když si třeba vezmeš, třeba tohle zažil třeba, víš co, Pavel Beran, vole, ten byl teď, vole, 2 roky, vole, v taký bublině, vole, kdy mu nikdo neřekl, ale to pí, to na hovno, víš co, prostě prober se už, ty vole. Ztratil 2 roky života, víš co, protože, vole, prostě byl v té bublině. Čem je kolem sebe ty lidi a nikdo mu neřekl. Je to na p***u, víš? Tohle je strašně nebezpečné a ty to pak řekneš a jsi za k***u, vždycky jsi za k***u, když řekneš negativní názor. Já jsem takový, že ani nechci říkat negativní názory, víš co, protože automaticky počítám, že ty lidi snad Hele, tak zase, je to Peťo, zase musím říct, my máme nějakou společenskou odpovědnost v tom, že jsme hodně vidět. Rozumíš tomu, jakože v podstatě ty, když něco řekneš do éteru a bude to třeba negativní, byť pravdivý, tak to vidí obrovské množství lidí, který to hodně, jakože větší šance, že to hodně lidí vezme špatně. Já třeba, když se jo, něco zeptá, no. Tak jako mezi náma to ne, ale prostě někdo víš co. No, ale tak já nechci jim říkat. Já si zakládám prostě na upřímnosti a říkám to upřímně. Jsi prostě, vždycky upřímnej, ale, moc někdy. Ale, jo, a zase, to může být taky moje špatná vlastnost, jo, nepřemýšlím nad tím, jestli to ten člověk vlastnost, dá nebo takhle. Ale vidím to na tom internetu prostě, že v podstatě lidi jsou změklý kundy prostě. Ty. Jakože podle mě se nafukujou věci, víš, že to jsou jako pičoviny, ale lidi to řeší tak, že vlastně si úplně říkáš, že se úplný hovno. Ty vole, tak teď tvoji vole nemají mě rádi, protože ty vole, tak to jsou. Hele, příklad z praxe teďka, jo, v mém okolí přišla prostě maminka s dětskem k doktorce a doktorka prostě říká, hele, jako maminko, prostě budete muset jako ho začít trošičku jako krotit a omezovat, protože to dítě má prostě nadváhu, za chvilku začne mít zdravotní problémy. Maminka se nasrala, přihlásila dítě k jiné doktorce, která řekla, jo, v pohodě, hlavně prostě ho nestresujte tím, že má nadváhu, to je v pohodě prostě. No, tak maminka, jo? To se jako je, tady doktorka neřekla vůbec nic špatného, řekla prostě reálný fakt, aby to dítě nemělo v 35 v prdeli klouby, jako jo, nebo kdyby jenom to, jako jo. Radši ho přihlásí jinam, kde řeknou, to je naprosto v pořádku. Řešila to ta Margit, ne? Výživá poradkyně hodně, jestli ji znáte, taková dobrá ženská, pragmatická. Jo, taková, tak ta vlastně řešila, že teďka vlastně doktoři nesmějí vlastně v podstatě upozorňovat na to, když je někdo prostě vyloženě fakt korpulentní, brutálně prostě. Nesmíš jakoby v podstatě dát najevo, že ta obezita může za ten zdravotní stav. Jestli mi rozumíš. A musí se jim všechno přizpůsobit. Ty za chvilku, když někdo bude kouřit, tak nesmíš říct, že má rakovinu plic to, že kouří. Ne. To mně přijde jako podobný. Když mi říká, že smrdím, ale ne, že mám raka. Ne, ale jako víš, jako, že tohle je takový, je to na hovno v tohle. Je to debilní, to mě a úplně nastalo. Já jsem tlustej celý život, nikdy jsem z toho, takový, ale hele, jako, já si pamatuju. Ty jsi byl nakorbenej. Peťo, taky jsem nebyl, což je začasný. Ale jo, ty jsi měl tu hlavu obří takovou. Začas, jako já jsem nebyl malý dítě, to rozhodně, já jsem měl 100 kilo, vole, už od 6. třídy. Záleží, jak to vnímáš. Záleží, jak to vnímáš, víš co? Ale poslouchej. Ty se třeba vnímáš tlustej, Janko se třeba vnímá tlustej, víš co? Já se vnímám taky teď tlustej. Ale já taky. Ale my jakoby nejsme tlustí, když to vezmeš, středně. Víš jako. Ale pak jsou lidi, kteří jsou opravdu jakoby obézní. A to středně, fakt to znamená. Ale víš, jaký je rozdíl v tom? Víš, jaký je rozdíl v tom, když to tak řekne? Ale ne, že tlustá kunda. Počkej, nepřerušujeme je. Ne, kluci, v pohodě. Jsem tlustý já, nebo ne. Nejseš, ty vole. Prej jsem tlustý. Z pohledu fitnessáku. Tak mě taky přijde, že jsou tlustý. Takže ale ty nejsi tlustý. Oni jsou bigorektici. Takže Pavel se tlustý. Jo? Jo. A Sapča.
Kámo, dokud nemáš 5%, máš kostky. Ale ve fitnessu taky, když nemáš ty kostky, tak seš tlustej. No, já bych řekl, že u tohohle stolu ty tři nejsou tlustí a my tři jsme... Víš, co si myslím, Hanzi? Že jsme dobře rozdělený. O tom, o čem jsme mluvili. Když já jsem byl v tom věku v pubertě v 15, když jsem si připadal, že jsem tlustej, tak jsem začal chodit do fitka a začal jsem dělat silový trojboj. Protože v podstatě to bylo moje rozhodnutí, že s tím chci trošku něco dělat a chci se nějakým způsobem změnit. Ale dneska si myslím, že to je tak, že je někdo tlustej, řekneš mu to a je to chudák a musíš ho bránit před tou negativní kritikou, ale ten člověk vůbec nemá důvod to nějak dělat. Teď jsem posílal Hanzovi, vole, a klukům reklamu na Philips, na holící strojek. Je tam 200-kilovej týpek, který se holí a strašně tam tancuje, jak je to bomba, že se může oholit. A jako je to, nezačuká, a jasně, když ten stolící strojek je i pro tlustý lidi, já s tím jakoby souhlasím, ale v podstatě je tam opravdu nezdravý člověk, který má problém jakoby a vlastně se z toho dělá jakoby ta norma, protože... Třeba jako chtěl ukázat, že no, ono je v pořádku, že všichni... Nejde, víš, nejde chápu, ale... Jako spatří, ty lidi jsou součástí naší společnosti a nechci je vyčleňovat. Ale mluvím o té kritice. Kdybys ty napsal prostě, tyjo, ten člověk je prostě, ty vole, co to je, on je hrozně tlustý, pomožte mu nějak, víš co? Tak ne. Pomožte mu. Budeš zablokovaný, vyčleněný ze společnosti, protože si projevil svůj názor vlastně v podstatě. A jako ten člověk se bude bránit tý... A mně to je celkem jako jedno, když to vidím. Možná jsem se do toho trošku zamotal, ale víte, co jsem tím... Já tě chápu, ale já bych to ještě rozšířil, protože třeba u těch osobních věcí aspoň umím pochopit, že jako někdo těžko snáší tu kritiku. Ale mně přijde, že dneska jako kdyby nemáš být proti lidem, i když třeba říkají naprostý jako logický klamy, které jsou jednoduše prokazatelně klamlivý, že jak kdyby drzost, někdo řekne 1+1=3 a je drzý mu říct ne 2. Jasný, jo, jo. Prostě jsme dopracovali do takové světa, že i když je to naprosto dokazatelný, protože třeba tlustý může být věc názoru, třeba ošklivá košile může být věc názoru, ale když je něco totálně tvrdě dokazatelný a někdo to říká špatně a ty seš ten špatný, že ho opravíš, tak ale díky, sorry, ale to už je jako extrém, ne? Řekl jsi to daleko líp než já, v podstatě tohle to jsem měl na mysli. Takže, aby jsme se vrátili k tomu, my vám strašně moc děkujeme za ten celý rok, věřím, že se u toho podcastu budeme vidět dál. Mě osobně to baví, já to mám rád, rád se s váma potkávám, rád tady řeším ty věci a hlavně spoustu věcí, co jsme řešili. Já už se nepůjdu, pokud neřekne, že jsem hubenej. Takže 2023 bez Peti, ale spoustu... Tak to bylo rychle vyřešené. Spoustu věcí, jsem se dozvěděl hodně věcí prostě. Fakt za ten rok z těch podcastů jsem se dozvěděl hodně věcí. Jo, třeba s Vietnamcema, to bylo super. Jo, ale i ten díl o dopingu, prostě fakticky poprvé jsem se bavil prostě tady s 5 lidma, kteří na to mají nějaký zkušenosti, názor a mohl jsem se zeptat na to, co vlastně koluje a je to takový, jedna paní povídala a teď jsme si řekli, jak to je. I když to je furt názor jenom lidí, tak podle toho feedbacku to vypovídá o tom, že to tak skutečně je, že si nemyslím, že čas je člověk... názor, ale čas se dá přímo dohledat, no, dokázat. Jasný, ale víš, jako jste říct, že prostě jste říkali ty fakta, tak jak to je, a ne prostě něco tahlý z prdele. Takže mě to obohatilo, jestli vás to baví taky, já nevím, můžete k tomu něco říct? Já jsem nechtěl tolik mluvit. Jo, mě to lidi baví. Teď mi dají lidi dis, že moc mluvím. Já už tady nebudu od ledna, takže... Takže tak, jak hodnotíš ten rok? Dobrý rok, já jsem byl jenom takový ten host na jednu sérii. Místo toho... To bylo ve vlastním životě. Místo doktora Jacksona, vole. Kdo to doktor Jackson? Co ty? Místo Tylka. Ne, Stargate, byl to Jackson, Daniel Jackson. Ano, jasně, že jo. Tak to jsem myslel, díky. Jenom, že tam si už Hantik sedl, že chce něco říct. A Hans tak? Řekne se hovno. Ne, já jsem si nasedl normálně jenom. Jsi nechtěl nic říct? Ne, já jsem jenom chtěl říct, že mi to baví taky. Taky jsem se dozvěděl spoustu věcí. Já jsem rád. A vlastně je to jediný prostor, ale jako fakt, kde si můžeme pokecat. Je to tak? Když točíme, tak si nepovídáme. Točíme ty videa. A pak povídáme, pak jedno video trvá 8 hodin a píčujeme, že jedeme domů ve 2 ráno. Ale víš co? To děláte vy? Já? No, je to tak v podstatě. Když točíme video, tak já si nepovídám, jestli povídáte, protože čekáte, až to nastavím nebo něco, víš, jakože. Ale myslím takhle, jakože nesedneme si a kecáme, o co vás zajímá. Ne, myslím, že píčujou potom. Já jsem rád za každého jednoho z vás, jsem strašně rád za Tomáše, že to prostě zvládá, takže Tomáš Piller je opravdu velmi důležitá část, i když je tak často nemocný, že ho taky musíme vyměnit. Peťo, pojď s tebou pryč. Dones ty kolonády, Tomáš. Takže napište Tomáš Piller Hype, pošlete donaty pou na Toma. Na Toma. Děláš sbírku na něj, ty vole. Je to nejo tohle, ty vole. Tak sbírka na psa. Tak to už má 2 pod sebou, vole. Tome, mohl bys ještě tady dáreček, prosím tě, podat tady ty krabice, co tam jsou na kraji toho stolu, ty jsou ještě taky vlastně bych tady. Chtěl tu správnou barvu.
Ježiš, Peťa, pojďme spolu zhubnout, jestli ti to sere. Ale mě to nesere. Zelenou myslíš, jo? Tak to jo, Peťo. Děkuji, děkuji. Já už jsem začal, můžete se mnou. Já už jsem začal, můžete se mnou, třeba od zítra začít. Takže stáneš kalorie, vole. Líný svině. Já vám řeknu, co je tohleto hnedka, ale... Já ti napíšu, já bych ti zavolal, kdyby ti šlo volat, vole. Takže... To je pravda, vole, dneska jsem se ti nemohl dovolat. Nedá se to, ne. Omlouváme se, že zase předušujem. My bychom měli dostat dvojitou cenu buzera. Vím, že prostě bylo hodně epizod, kdy jsem byl hodně jako afektovaný, zapálený prostě a strašně jsem se chtěl dozvědět nějaký věci, že jsem to rušil. Vím, že bylo hodně epizod, kdy prostě si říkáte, že co tady dělá Kuba, protože mlčí, nebo takhle. Protože... Jo, 22. že Jánko je tak chytrej, že by prostě měl jít do píči, držet hubu a tak dále a nevím, co všechno, jakoby, jo. Jsou tam prostě takovýhle věci, jenomže, přátelé... My jsme v pohodě sami. To je ta nejdůležitější věc. Ne, já jsem ta blbá blondýna. A mluvila o tom i ta Sapčakra. Doufám, že dneska si taky užila, tak mluvíš, už to bylo, vidíš, už tě respektujeme. Jo, děkuju, vnímám to. Je to jedna z těch věcí, o kterých mluvila ta Sapča prostě. Když jako, a když budete dělat to, co ty lidi jenom chtějí, tak nebudete dělat nic. Takže to je právě to. Děláte spoustu věcí, najdete se spoustu lidí, co vás kritizují, co na to mají třeba nějaký názor, který je opačný, než máte vy, a je to naprosto v pořádku. To je život. Taková je společnost a je to důležitý, každý má to něco svoje, ale my ty věci děláme, protože chceme dělat a neděláme ty věci podle toho, jak nám kdo píše, protože to bychom fakticky nedělali nic. Vyhovět všem se nedá, protože nechceme, a má to ten vlastní styl. Sebe, ano, takže já chápu, že to občas přenáhním, vím, že někdo mě třeba nemá rád a nesnese to kvůli tomu něčemu, nevím, je to jedno, ale to je naprosto v pořádku. Já mám taky věci, ale... které nemám rád, Sapča má věci, které nemá ráda, Kuba a tak dále. Každý z nás tady má nějakou skupinku svých hejtrů. Tak, to, jako, jak říkal Janko, je to určitá statistika, třeba 5% z lidí, že jo? Takže ze 100 000 lidí je to 5 000 lidí. To myslím, že méně. A z největší pravděpodobnosti, tak ty jsi říkal 5% třeba, já říkám nějaký číslo. A tak ty normální lidi, když vidí nějakého debila, co nechtějí poslouchat, tak to skipnu a jdu dál. Že většina lidí. A pak jsou lidi, co tě napíšou, jsi ale pozdě, že... ty lidi, co tě nemají rádi, ti spíš napíšou. Ano. Tu negativní věc, aby prostě ti to chtějí dát najevo, protože logicky si vnímáš, že se jako něco stane, nebo že docílej svýho, nebo něco takového. A je to naprosto v pořádku. Z toho vyroste to já taky. Takže, z toho vyroste. Jako jo, no. Komentář jak komentář, hypuje nás i negativní. Takovýhle koment, tyve. Ty jsi to psal naposledně. Ale do těch direktností hejtr moc nenapíše. Jo, no. Vůbec. A v osobním životě, v životě. No to určitě ti to neřekne nikdo. Ale že jediný člověk, nikdy. Už jenom v těch direktech, že máš záplavu pozitivních zpráv. Mm-hmm. A pak když jsi podíval, že, já nevím, máš nějakou statistiku v těch direktech, vlastně z 99 pozitivních, pak se pojďte do komentu a aha, tak je úplně jiná statistika. Tak, že nikdo nepíše do direktu nic. Jako jenomže právě, to je ten přímý kontakt. Ale to do direktu, ti píšou lidi tobě osobně a nikdo to nevidí, ale oni chtějí, jakoby, aby to někdo viděl. Aby to někdo lajknul, jako je taky, že jsem koko. A ono je to jedno. Máš pravdu. Jak prostě si říká, ať budeš dělat, co budeš dát, to je úplně jedno, když co děláš. Ze 100 tisícovýho videa 5 tisíc lidí, což je 5%, s tím nebude souhlasit. Jeden člověk napíše něco negativně, tak ty ostatní, co to tak, ty se 5000 to ten lajkou, tak to prostě funguje, že jo, je to v pohodě. Takže Kubo, když tady budeš chtít být kdykoliv, jakoby v podstatě dál, víš co, jako já, všichni budeme rádi, i když mlčíš a tak dále, prostě my jsme rádi, jsi součástí toho podcastu, víš, jak to jakoby myslím v podstatě. Když ne, jak si tiskneme. Když Kuba bude chtít do píči z podcastu, tak půjde do píči z podcastu, když to bude chtít dělat Janko, když to, protože to to už jsi dělal minule, teď ne. Takže jako my to děláme dobrovolně, tohle. Takže kouký si sednu zpátky. Ale vyčítele, že on čepici, ty vole. Teď to budeš mít ty. Ty máš čepici manďáku. Dej si vlastně obrátky, ale nemá vlasy. Tak s filtrem nebo bez filtru? Vytiskneme si ho na to, na třetí tiskárně. Takže prostě... Ale nahýho. Když si vezmete, ty vole, kolik statisíců views mají ty epizody. Prostě je to takový množství lidí, kteří na tohle to kouká. Že prostě jako... Je to extrémní, obrovský přesah, ale my tohle to nikdo, fakticky tady, všichni, co tady jsou, nikdo to nedělá jako nějakou práci, výjima mě v podstatě. Jo, tohle to jakoby je moje práce, tady ta tvorba konkrétní. Jo, to je tvůj jako vysněný projekt, my se tu jenom vezem jakoby. No, ale jakoby, ale co chci říct, prostě je to dobrovolný. Když točíme nějakou epizodu a někdo chybí, protože je to dobrovolný, má něco jiného. Ale dneska jsme to přesunuli. Já jsem byl nemocnej, chcípal jsem s horečkama, prostě, takže jsem to musel přesunout a narušil jsem plány spoustě lidem, že jo. Takže prostě já třeba měl plánu Warzone, no. Já to přesunu jenom kvůli tomu Zaklínači, ne? Takže to je naprosto v pořádku, ale máme i někdy témata, že jo, že tady je nějaký host, takže někdo prostě do třeba s tím nesouzní, jakoby, že neví na to téma nebo něco takového. Třeba holky s plastikama, tak tady nebudou prostě kluci. Jo? Dělali jsme tady vodopingu, měli jsme tady dva hosty, takže to by tady dělal Péťa. Mohli by mi říct, co by mi doporučili za plastiky.
Koukni se na to video, tam to uslyšíš, tam to všechno řešili. Já jsem tam koukal. Bambány přišitý. Ježišmarja. Hele, tohle je od, máme fanouška, jmenuje se Arcane. Je to týpek, který vyhrál počítač vlastně, pro který jste tady byl, a ten vám tady dovezl, protože je z Karlových Varů kolonády. Takže jednu si vzal Tomáš, a takže si tady můžete vzít. Takže já doufám, že v roce 2023 se minimálně natočíme dalších 22 epizod. Dáme 100 000 odběratelů, to nám dejte k Vánocům. Dejte nám 100 000 k Vánocům, prosím. Máme nachystaný, já mám nachystaný už nějaký epizody, o kterých jsme se bavili, budou tady fakt hodně zajímavý hosti. Realizujeme i Kubův nápad, takže i Kuba má nápady, takže pozor, jako to si zase nemyslíte, že to má jenom... nápady. Jo. Jeden. Ta angličtina? Takže, a už to provařil Jan Kuba. Takže to uděláme. A jinak budeme vlastně natáčet až někdy třeba poslední týden, třeba v lednu. Jo, tenhle den bude takový volnější. Sapčo. Jde mi kouda. Petě, ty jsi hrozný cukr... Já jsem tě říct cukr free, ale... Cukr free. Cukr freak. Já jsem cukr full. Cukr freak. Jo, to je dobrý. Hele, natočili jsme 21 epizod, já bych chtěl jenom projít, jo. První epizoda, kde jsme se tu vzali. K tomu asi nemáme co říct, že jo, to jsme prostě schrnuli. To se puste, ať se nám nemusíte ptát na čoviny v podcastech, když nakoupujeme do nějakého jiného. Druhá epizoda, život na sociálních sítích, byla hodně oblíbená, mluvili jsme o tom, jak nás to ovlivňuje a tak dále. A dneska jsme mluvili taky o dalších věcech, dopaminu, jak fungují algoritmy na TikToku, že jo, ty Hans říkal, jak se to teďka mění a to. Měl jsi nějak seřazený, co bylo nejsledovanější vlastně? Nejsledovanější byl doping. To je prostě nejnovější epizoda. A na druhém místě je naše první, kde jsme se tu vzali. To jsou všechno epizody, co mají přes 400 tisíc, pak je tam Dušan třetí a pak nějaký další věci. Jako jo. Ale nejsledovanější je ten doping prostě. Jo. Hele, sám jsem byl překvapený, jak moc to jelo. Byl jsem překvapený prostě jakoby i na tu odezvu a všechno. Jakože myslím si, že jsme teďka zpětně udělali nejlepší video na téma doping, jaký tady kdy vzniklo. To určitě. To bylo formou volné diskuze. A nebylo to, že jeden člověk něco říká, ale diskutovali jsme názory a všechno. A já jsem se vás ptal jako nezaujatej, takže to je taky dobrý. Že to není jenom mezi váma, ale přišlo mi, že jsme udělali velký dobro. Velký, dobrý, vidím. Jo. Až to jste viděli ty označení, ne všude? Jo. Já jsem byl překvapený, jakoby, kolik lidí a kdo to sdílel. Jakože byl jsem překvapený, že takový lidi, o kterých bych si řekl, že vůbec to třeba nesleduje. A oni to prostě sdílejí, ty vole. Byl jsem překvapený. Proč dáš jemu jenom? Jo. Ten, hej. Ví, Hanzi, nikdo to nesleduje ty naše podcasty, ale každý ví kdo co, kdy o kom... Ne, pozor, Aleš Lamka už mě začal sledovat. Aleši... Tak toho jsem zrovna nemyslel, ale jo. Ale... Byl Aleši minulý týden. Co tam dělal? Cvičit? Jo, taky něco už... Spolu benchovali. Taky něco už se smolíme. Vlastně včera vyšel... Co se za ně nepochlubil? Včera jsme se domluvali na podcastu, co se bylo u toho. Jako jak? Jak jsme točili s Alešem, tak před tebou jsme se domluvili, že půjdu k němu a budeme spolu benchovat na video. Ale ty jsi napsal, jedu teďka k Alešovi. To jsi jako, že jsi nenapsal, že jedeš teďka k Alešovi. Tak já jsem si to vymyslel tak, že půjdu k Alešovi a pak druhý den točíme podcast, akorát jsi byl nemocný, že? Tak se celý posunulo. Jasný. Takže vidíte, nikdo nikomu nic neříká, a pak se tady ty sedí a čumí. U Aleše Nova. Co? Jo, ty jsi tam vlastně taky byl už. No jasně. A dal jsi se mnou osobáček, už dal 106 na bench. Jo, 106 je dobrý už. Tak. Vlastně to, Stejka pozvem taky do podcastu. A nemáš pozazovat ty plány. Ne, můžeš. A jenom Stejka nebo i toho? Jo, na Stejka se těším hrozně. Oba dva bych sal. Jo, počkej. Pár otázek. Tady má teďka ty čo u mě velký to. Mí. Já taky chci poznávat známý youtubery. Tak. Já si to právě. Známější už nejsou sapče, co se tady rozlídí. Ten Duklok, co jsem nevěděla, že to je člověk. Jak si to můžeš užívat? Řek to jenom... Co to není člověk? Jakoby chápeš? Ne, vy jste se mě... Před ním, to je Slovák, já vím, že to je těžké. Že mu něco říkal a pak to tady troubí. Ne, že vy jste se mě ptali, víš, tenkrát byl ten kvíz a že kde bydlí Duklok a já jsem nevěděla, kdo to je, takže jsem ani jako, já jsem myslela, že to je třeba nějaká postavička z filmu nebo něco prostě, že jo. Je to taková postavička ze slovenského filmu. A on mi na to tenkrát jako nějak reagoval, že byl toho jako trošku asi zklamaný. A jsem mu pak omlouvala, že jsem to nevěděla. Oni zvykli, jsme Češkové. Na mě si teďka řekla správně jeho nickname, takže to už si zabodovala. Počkej, myslíš Dakloka? Janko je vyřazený z jeho okruhu přátel. Třetí díl byl takový hodně nečekaný, protože to jsme shrnuli na náš neuvěřitelný výlet do Dubaje, který se tak úplně nepoved. Kubo, vnímáš to teďka nějak jinak? Dobrý všechno, že jo. Pochopil, že to byla prdě. Jste vyřekl, je v pohodě. Yes, takže ale furt Dubaj... se na to lidi ptají. Furt se na to lidi ptají. Jo, kámo, někdo psal. Vydali jsme video. Blbej nápad. Ty jsi o tom teď mluvil, ne? Ty jsi o tom teď mluvil v tom posledním videu, ne? Já tam zmiňoval Dubaj, že jo. Jo, ale natočili jsme video Blbej nápad, kde cvičíš ty, Hans a Vojta Korytenský. Jo, to mi někdo psal, že jsme, že... Ne. Co je, vole, že jsme se dlouho ne... že
už spolu netočíme. Na streamu, my jsme streamovali na YouTube a bylo tam vole asi 5 otázek. Maria, ty vole. Co je dlouho s Kubou, nic nebylo, vy už se nebavíte. Poslední video s tebou, víš co? Ježíš Maria, prostě to je úplně... Už se nebavíte. Ale ne, ty lidi ani nekoukají na ty videa, reálně si myslí, že se nic neděje, protože jim to třeba ten algoritmus nedoporučil. Takže Dubaj byla strašná prdel, bylo to spontánní vzpomínat, budu na to vzpomínat dlouho, bylo to fakt super. To a hlavně víte, že už to je rok. To bude rok teďka. A teď jsme leděli v březnu? Ne, ty jsi úplně mimo, Peťo. Ale zima byla, vole. Ale my jsme měli začátek roku dobré. My jsme měli vlastně ten začátek roku byl vlastně jako biznisově byl ten rok na píč. Hlavně jsem koukal. Tam, kde Já jsem včera to screenoval. Když jsme loni vydávali vánoční video, tu Kinder tyčinku, tak jsem tam psal, že v březnu spouštíme shop. To nepovedlo za celý rok a mělo to být už v březnu. Já jsem tam psal, ať se na to těšej, víš co? Ty píč, to se takových věcí posral. Ještě 3 měsíce. Rok zmizel v koši, vole. Ach, já musím, nemůže to tak brát. Oni ne. Já jo. No tak. Ber to tak. Nebo skončíš koši tak. Taky. Aspoň se vrátila králičí krev, takže tu jsme úspěšně rozjeli. To ta nebyla dlouho. Tyve, ta vlastně byla půl roku taky nebyla, vidí vlastně. V tom, až ve Španělsku. V květnu přišla. Ty vole, to byl hrozný půl rok, ty vole. Tak. Tome. Takže pak jsme v tom Španělsku. Jak přežít rok 2022? A to jsme vlastně točili potom tady společně po té Dubaji. A to bylo zrovna shodou okolností epizoda, kdy začala válka na Ukrajině ten den. Bylo to 14. února. To jsme točili přímo ten den, takže to bylo vlastně v podstatě, jsme řešili, jak to přežít, jak filtrovat nějaké informace a tak dále. Pak jsme tady měli Péťovo rodiče, existuje recept na šťastný důchod. Takže to bylo hodně zajímavý. Jsem rád, že máme něco s tvýma rodičema. I když to byla jedna z těch šílených epizod, kdy každý mluvil a já jsem. Tak oni přijdou rádi znova, když tak. Někdy. Takový to, takže doufám, že to někdy napravíme. Jste chtěli nějaký důchoďáky. Ty to dají jenom naši rodiče, jo? Jo, nejdřív naši tátové a pak naši mámy. Janko měl taky nápad na epizodu, kterou možná zrealizujeme. A tu jeho ale... táta bude dělat zvuk. Kdyby vás to zajímalo, napište do komentářů, jestli byste vlastně to chtěli. Jo, když vás to většina třeba bude chtít, tak naše rodiče tady. Proč by bylo, kdyby tady bylo 5 tátů a pak 4 máme jeden táta. A hráli by kamenou tvář. No. Takže Janka vlastně napadlo, že by se mohli udělat epizodu o tom, co jsme dělali předtím, než jsme se jako poznali vůbec, jak jsme vyrůstali nebo něco takového dělali, takže teď si všichni zjistili, že jsem ze spasťáku. A další epizoda byla, co nás sere každý den. Takže jsme mluvili o věcích, co vás nasírají. To bylo jaký docela sranda, to si pamatuju. Tam byli řidiči kamionu, předjíždějící dáče a takovýhle, to bylo prdel. Já nemám právo mluvit vlastně o tom. Ty nemáš právo mluvit, že řidiči jenom ve Warzonech. Epizoda 7, jak si zlepšit život, takže jsme mluvili o tom, co nás naopak dělá šťastným a co nám zlepšuje život. Řešili jsme nějaké věci, co děláme každý den. 8. epizoda, co se stalo, takže to jsme random mluvili o tom, co se děje, co se stalo a tak dále. 9. epizoda, čeho se bojíme. Takže tam jsme řešili nějaký strachy, schýzy a tak dále. A potom to bylo hodně zajímavý, protože jsme řešili, jak to vidí muži, názory na vztahy, na různé věci, přátelství, lži a podobné věci, to bylo hodně zajímavý. A pak jsme udělali, jak to vidí ženy, takže první... Tyhle dva díly, ne? Třeba ty holky, jak to vidí ženy, i muži mají přes 250 tisíc. Bylo to hodně oblíbený díl, takže to bylo hodně zajímavý. Pak jsme tady měli léto, takže jsme se bavili o tom, o plánech na léto a tak dále. První fitness epizoda byla Bicáky si nekoupíš, 13. Tady jsme měli Vojtu Korytenského a Milana Šátka. Taky dobrý to bylo, to mě hodně bavilo. Předtím byl trénink společný, že jo, Kubo a to, takže to bylo fajn. Chci nám zjišťovat, že nejlepší videa jsou tam, kde nejsem. Ano. To nemá co dělat s tebou, ale můžeš taky líbnout podcast jak Peťa. Ta statistika mluví jasně, Pavlíček. To nebudu. Když jsem říkal, jak to vidí ženy, že byla hodně hele, já tak jedna. Kdybych našel, tak to samou zjeba. Češi versus Vietnamci. To bylo super. To bylo skvělý a slibujem vám dvojku, takže dvojku uděláme. Až budete akorát, že... Česně, jak chci dělat Vietkong. To s tím nesouvisí. My hlavně musíme jít na vietnamskou večeři na SAPu, kam nás kluci vlastně pozvali, že budeme mít tradiční vietnamskou večeři jakoby s nima, nějakou velkou, a vlastně o tom potom natočíme i ten podcast, protože teďka nás tam čeká jídlo, vztahy, jak to mají a tak dále. Ty vole, to byl taky ten dlouhý podcast, jakože my jsme se s těma klukama mohli bavit hodně dlouho. Právě jsme se bavili, ještě jsme měli spoustu otázek na to. Jo, takže my jsme vlastně dali jenom půlku, takže tu druhou půlku natočíme teďka někdy z kraje roku, takže se na to můžete těšit. Závislost na online zábavě, vy jste nikdo nějak nemohli, byli jste všichni pryč. No, Duško tady. Takže jsme vlastně udělali epizodu, v první byl Tomáš mluvit, takže to byl Tomáš, já, ty a Dušan, protože my jsme shodou okolností, on přijel vlastně na narozeniny, jezdí každý rok na narozeniny, takže jsme to vlastně využili. Prázdniny skončily peklem v Mr. Kubelík Show, takže to jsme mluvili o Mr. Kubelík Show, 16. epizoda a jaký to bylo peklo. No a potom jsme přidali nový formát, což bylo, co hledají lidé na Google.
A to vlastně zachováme, jenom to chci ještě rozšířit o ty témata. Teďka to bylo takový představení těch lidí, poslední bude teďka Kuba, takže nebojte se, o Kubu nepřijdete, bude to teďka na nový rok. A zajímavost je, že Kuba vlastně nevyšel, protože bohužel ty data se poslali z toho, jak to Kuba točil, z té jedné kamery, kde byl zvuk. Počkej, potrali, já jsem to slyšel jinak, tu verzi. Tak co jsi slyšel, jako? Že to Tomáš smazal. Tak omylem to smazal, že jo, tak poslali se to, nevadí. Já úplně jednou mluvím. Je to poslední, Hanzi, ne slovíčkáš, Tomáš říká, je to poslední. Já jednou mluvím, ono se to smaže. Takže... Tomáš to smazal. Jakoby... No, já to nebudu dělat, dělit. Hele, já jsem... Poslali se data. Já jsem teďka koupil nový dvě karty za 10 000, 256 do těch dvou kamer tady na stranách, aby jsme nemuseli předávat karty, že dojde místo. Takže teďka, takže prostě víš co, bylo to asi na 7 kartách, ta epizoda, a předtím jsme točili toto, takže Tomáš si přetahoval data a nepřetáhl si prostě omylem. Tu stane se to prostě, bohužel vyšlo to pozdě, to video se nedávalo hnedka, jak jsme natočili. Zbičovat. Takže jsme natočili teďka s Kubou a vyjde to na nový rok. Jo, jinak my jsme mu pouštěli, co i říkal, nebo jako, je to stejný v podstatě. A bude to mít minutu. A mám ještě jeden nový koncept, na který se můžete těšit po novém roce, takže myslím si, že to bude taky sranda, bude to taky rozšířený trošku, jakože nejenom o epizody. Těšte se na to. Myslím si, že vás to bude bavit a bude to takový trošku nekontroverzní, ale bude to prdel, si myslím. Tipy na imunitu jsme řešili, takže máte něco k imunitě teďka? Já jsem dělal všechny tipy a v té mě to sundalo, ty vole. Jinak jsem vlastně jakoby koukal na jedno zajímavé video, mluvil o tom ten Haberman Lab. No. Bylo to anglicky, takže tomu nerozumím tak hodně těm odborným výrazům, ale vlastně, když to shrnu obecně, každý člověk má vlastně nějakou úroveň své obrany schopnosti, kterou nedokážete jako navýšit. Vy v podstatě dokážete jenom udržet ten její level správnýma věcma, víš, jakože. Takže to není tak, abyste si jako my nemysleli, že máte nějakou imunitu a že budete dělat něco navíc a vy to nějak zvýšíte. Ale to takhle skoro ze vším, že jo, a i s testosteronem a blablabla. Jo. Že máš vždycky... to můžeš poslat a teďka ta snaha té zdravé stravy a životního stylu je, aby si to nepokazil, aby si to udržel tam, kde to příroda chtěla, než si to nějak vybustíš do nesmyslu. Takže já nemůžu vybustit testosteron. To bych vlastně jenom chtěl. Ale Peťo, no. To je zase umělý, jako, jo, ale ne, takže... Přírodně jsem myslel, takže, ne, ne. A tak uměle mi něco píchně a je to. Na to jakoby pozor, v podstatě všechny věci, co děláte, tady ty biohackerský i o tom, co jsme se bavili na těch typech, tak to je jenom pro udržení té vaší maximální imunity, kterou jí můžete dosáhnout. Není to tak, že si to jako hacknete a máte třeba o 10 jednotek imunity navíc, takže to, že se špatně vyspíte, ožerete se a takhle, tak vám třeba sníží tu imunitu a vy se zase můžete dostat jenom do toho normálu. Takže to je zajímavý takový postřehnutí, co jsem si jakoby všiml k tomu, že to je dobře řečený. Máte, každý má svoji imunitu a má to daný geneticky, stravou, jak vlastně vývinem celým. Když jste prostě jako děti hodně trpěli a byli jste vlastně dojebaný, tak nejspíš budete i zbytek toho života, protože tu imunitu máte hodně slabou a nedá se to jako... Pokud jako dětko trpěl, jako budeš do konce života. Nebude lepší. No. No zrovna ta imunita je reálně tak složitá, že můžeš přečíst si stranovou knížku a zjistit, že nevíš nic. Jo. No, takže to, jako, to shrnout do tří věd ani nemá cenu. Jako. Takže chci říct, nevyserte se na to brát vitamíny, otužovat se a všechno, je to všechno v pohodě, jenom si jako nemyslete, že nějak jako stoupáte, že máte, zažili jste s imunitou nějakou a za rok jí máte o 10 jednotek někde jinde, jakože level 10, level 50. Tak, proč chtějí všichni do klece? Zajímavá epizoda, měl jsem tady Pavla Števka, tyhle největší snad, tyhle taky. Matador nebo srdcařové MMA byl úplně k začátku, tak to bylo hodně zajímavý, to mě taky bavilo. Měli jsme tady, mistra Kubelíka, dal nám tady vlastně nějaký speciální rum, který vypijeme na té epizodě. Podepsaný. Promiň, na 50. takže to bude za dva roky. Teď... OK. Peťa má na něj chuť tak za dva roky. Ne, my jsme říkali, že to je za dlouho, že 100 epizod to bude za 5 let. Takže to bylo dobrý, s Petrem je sranda, i když zase chápu, první hodina, prostě jsme byli tak tyhle najetý, že to bylo přeřvaný všichni se vším a tak dále. Pak se to uklidnilo, už to byla taková zajímavější debata, takže se taky omlouváme komu, koho jsme nasrali tím, že to bylo takový hrozně ukecaný. Většinou skipněte tu první hodinu. A potom poslední dva díly, které vidím jako highlighty letošního roku, a to je Temná strana dopingu, 20. díl nejsledovanější, nejúspěšnější, a potom i Proč jít na plastiku se to jmenuje vlastně. Já nechápu, proč se to jmenuje Proč jít na plastiku, když jsme vlastně většinu toho podcastu mluvili o tom, proč nejít na plastiku. No, to je právě v tom ten for, sobčo. Aha. Protože já jsem za to třeba sklidila i dost hejtu, to je právě to, za to, že vlastně navádíme lidi na plastiku. No ale tak, jenom, že víš co, sklidila z ho od někoho, kdo se nekouk na ten podcast. Jasně, jasně, no, ale je to takový, jakože hodně lidí se na to nekoukne a udělají si o tebe špatný. No, protože každá
Právě musí něco napsat, když neví, o čem se mluví. Tak, to je hodně lidí. Já vím, a my jsme na tom vždycky bytí, víš. Koukejte na celý videa, než otevřete hubu. My jsme teď řekli, že... Proč si bytá na tom, že nějaký dement, který se na tom nekouká? Jako jo, no. Proto něco to řekne. Musí zavřít do tý, aby se o tohle odpustila. Jinak my se vrhneme ještě na bonusový čas, takže pokud chcete dát členství a Hero Hero. To, že my jsme teď vlastně ve videu říkali vzoru 58 kalašníkov. A je tam asi 150 komentářů. Není to sama zbraň, to je úplná zbraň. Cože? Počkej, je to samý. No, Janko vůbec... je jeden z těch, co komentoval. Sorry, to není ta sama zbraň, je zdaleka. Kalašníkov má ten dlouhý pís, veze 58 krátký, nebo... Janko, co? Ty to nechápeš. Nebo co? Péťa střílel ze vzoru 58 a v tom videu tomu říkal Kalašníkov, aby nasral lidi. Jo, to dělá schválně. Jo. A na konci... Ty jsi teďka chytil jak ty lidi. Jo, já jsem to jsem jo, tak ono, domluvit, aby byl tak to je fakt taková populární chyba, jako co lidi dělají. Ale kámo, ale to, že tam řeknem ty vole nějaký pušce český, vole, že to je karabina, nebo M14, tak to nikdo neřeká i slovo. Ale Kalašníkov. A tohle je dobrý bait, to se mě taky chytilo okamžitě. Ale a normálně. No a na konci jsme dali sestřih, jak to asi pětkrát točíme, protože jsme se furt ujebávali, že jsme to nemohli říct a prostě. Jo. Oni se tam zamusňují v tom videu, tak ano, mé borec mi napsal hlasovku, kterou jsem posílal pět. Jo, jo. Řekni tomu Bendrovi pidlovoký moje čů. Takový, že ho přijedu vypleskat, vole, ani nevíš, čeho střílí kok, hlavně, že dělá videa ze střelnice, víš. Ale vidíš, mě taky chytnul, takže funguje to. Já jsem napsal, video přesně udělal pro takovýhle, aby tě vytrolil. Aby dlží píst. Je úplně, to je úplně jiný systém. Tady vidíš tam, čeho ty lidi takový prostě jsou. Jakože jak přesně chceš rozlišit, když tě někdo trolí, a nebo jenom ten někdo stačí dokoukat video do konce. Vím, že oni to tam jako řekli, jenom to je takhle. Musí na konci videa, ale podívejte na komenty, ty vole, když to sedu dolů. Počkej, co to je? Ale nezbývá, než přání nějaký k Vánocům a do nového roku, protože to je vánoční epizoda. Vánoční naladina, máme tady krásný stromeček, jste viděli tu hvězdičku, chlebíčky, cukrový whatsappči. Mňam, mňam. Tak povídejte, já už nechci mluvit, jenom... já jenom furt. Nechci tam ty hejty na sebe, tak prosím mluvte. Tady jenom zdi, jako. To si taky vždycky říkám, pak si říkám, to nemůžu mluvit vůbec. Pavli zvoreře hubu a už to stojí za komentář negativní. Pavli zase 20 mluví, jo, nevím, zdravím vás lidičky. Jak to pozdravil ten kok? Nebo nic neřekneš, jo. To b***e, vole, jako nic neřekl, váš kokot. Viděl jsem rukáv Pavla Vacka ve videu. Proč ten debil mlčí? Vole, hoď do p***. Co se ptal, pá, jo? Jestli byste přání do nového roku a šťastný Vánoce? Přání do nového roku. Užijte si Vánoce, co nejlíp to půjde, a užijte si je podle sebe, jak vám to nejzbude vyhovovat. Jo, mějte se krásně. Mějte se krásně, dejte si Warzone 2, jsou zadarmo. Zaklínač remaster, tyhle to byl dobrý rok vlastně, God of War, Warzone 2, ale to rozbitý. A druhýho první bude teprve dáreček, viď? To jste neřekli ani jednou, za celý podcast. Co jsme řekli? Neřekl si ani jednou? No. Já jsem se držel. Jednou jsem to řekl, tak jo. Jsem to přišeptal. No. On všechno vidí, on mlčí, ale slyší všechno. Pozdravotel, spektátor. Prostě ggbooster.com slový kod Bender. Druhýho první vás čeká něco pořádně dobrýho. Budete tvrdý jak já. Nechci se opakovat. Šťastné veselé Vánoce, fakticky letos to budu vnímat úplně jinak než jindy, vzhledem tomu, co se děje prostě na světě, tak prostě chci si to užít na maximum, ty Vánoce, a hlavně ve zdraví. Fakt jsem měl minulý týden takový horečky, že prostě není nic cennějšího, než být zdravý a užívat si blbosti, jako jít cvičit, jako čumě na televizi, jako jít ven ze psem, ty vole, jako hrát Warzony. Ten život je o maličkostech, že jo, a užívat si právě ty běžné věci. Nemusíte každý den, ty vole, někam cestovat, mít highlighty, něco si nadělovat, kupovat si nové věci. Ty běžný, to je jedno, užívejte si života, jak uznáte za hodně. Každý sousto, co dáš do huby, vole, prostě stojí za to si to užívat, protože nevíš prostě. To jídlo vždycky stojí za to, viď. Já jsem si to říkal, když jsem žral tu krocana, že vlastně ten život je hezký. Tak, dělejte prostě, co vás baví, a jak říkal Janko, ty vole, žijte prostě naplno každý ten moment. No, já bych jenom dodal, že jsem dělal asi nejvíc na hovno rok od 18, ale furt to byl dobrý rok. Jakože furt mě to bavilo to prožít. Jakože bavilo mě prožít ten rok, i když byl jako objektivně špatný. Jakože furt ty jednotlivý momenty, ty běžný okamžiky běžného dne byly fajn. Jo. Jako. Takže byly párky prostě, co je víc. Párky, ty vole, god high párky, lidičky. Měli jsme, ty vole, nádivku s god high párkama od Šupiho vlastně. A to byla snad nejlepší nádivka, co jsem měl.
Vážně? To byly tak dobrý párky, ty vole. A vánoční večírek byl dobrý, ne? Ty vole, Jankovky, to nemá vůbec, se nedá porovnat s Godaj Parkal. Já jako si užíval nejvíc večírek. Já ti dám klidně na ochutnání. No dej, to jsou zvědavý. Janko, jedli jsme na večírku. To byly ty nakrájený v té míse. To bylo tom. Jo. Jsem je nejet, podle mě. Tam bych bylo, tyhle, to bylo taková. Já jsem se jim vyhnul, podle mě. To bylo 15. Já jsem byl na baru celý večer, že jo. Já dám ještě Jirkovi, on udělá nám na záchodě. Já mám poslední 1,5 balení vlastně doma. Janko totiž má špatnou prostatu, takže chodí chcát. My jsme se tam furt zakecali s někým, no. Takže... Byla to party. Šťastné a naobustěné Vánoce 2022, vidíme se v příštím roce, nevíme přesně kdy, ale zůstaňte na ladění. A dejte odběr. Až tam bude 100 000 odběrat, tak se uvidíme. Jo, jinak takhle, ještě jako, jaký mám plány? Příští rok bych chtěl, že budem dělat tour i. Jakože fakticky, a chci tam pozvat právě vás členy a lidi z Hero Hero a tak dále, že uděláme normálně výjezd. Pronajmem si prostě, chci pronajmout... To se hodně lidi ptají. Chci pronajmout někde nějaký místo, třeba v Brně, a uděláme nové debatu, vezmeme si tam třeba nějakého hosta, a tím pádem, že budeme třeba moc mít, že nás bude 8 třeba mluvit, že nám další dva mikrofony nebo něco, a nebo kdo bude moc, že jo, třeba 4 tam jenom budeme, ale budeme dělat tour a pozveme tam hlavně vás ze členství a tak dále, protože my vlastně to máme udělané tak, aby jsme mohli být mobilní, takže my to můžeme vzít prostě a... Nebo můžeme udělat diskusu s hejtrama, že všichni zavoláme do jedné místnosti. Dáme ještě dva mikrofony a Tomáš diskutovat s nima. Ano. Mikrofony by nepřežili. Vždycky tam koloval mikrofon, když si ten hejtr postaví, řekne nám do očí. A tím, že to bude live samozřejmě, tak ten... Tím, že to bude live... To by to fajn, ale... Tak. Jo, ale nikdo by nedojel. Jo, třeba by jeden z těch... Myslím, že ne. Tím, že to bude live, tak vlastně můžete potom se přímo ptát. Budete, mám tady jednu takovou věc, skvělou, na to jsem koupil, takže budeme vám bude kolovat mikrofon a budeme se moc ptát, takže uděláme něco takového. Chtěl bych, aby jsme taky vyjeli všichni společně někam do zahraničí a natvořili něco zajímavého, takže těším se na to. Mějte se krásně, tohle je fantastický podcast, Jakub Angel, Honza Krasinský, Sabče Doležová, Pauli Svacek, ggboost.com, Evil Bender, a.k.a. Peťa Brunner a tady... Janko. Přesně tak. Děkuju. Máme vás rádi, mějte se krásně. Šťastný a veselý a šťastný nový rok. A Surfshark VPN, děkujeme moc. Mrkněte se do popisku, tam velká sleva. A hlavně nesurfujte, nebo psi pro vás přijdou. Normálně jsem měla víc reakcí na chodidlo, než na prdel. Já jsem nad tím masturboval. Fakt se takhle bavíme. A kdyby jsme byli čupky tady nahý, tak ti to nevadí. Ale tam taky dělá jenom trojky, nedělá čtyřky, že jo? Peťo, co se teďka probral za úplně? No, úplně zpátky do budoucnosti, vole. Teď nevím, jestli mám tak špatnou prdel, nebo tak dobrý nohy. Jsi viděl nějaký její nejcitlivější video a teď to stojí před tebou, víš co? A ona chodí s tím borcem, no prdel, jak svině, ty vole.